zastaný jménem organizátorů Zemědělského svazu České republiky, České agrární komory rád všechny přivítal. V prvé řadě samozřejmě naše kandidáty na europoslance. A jestli dovolíte, tak do úvodu bych požádal viceprezidenta Zemědělského svazu České republiky, inženýra Martina Chlva, o krátké úvodní slovo. Takže děkuji za slovo, dobré dopoledne, dámy a pánové, každý kolegové, dobrý den vám v studiu. Já bych chtěl nejprve omluvit předsedu svazu Martina Píchu, který bohužel díky své zaneprázdněnosti dneska nemohl dorazit. Nicméně všichni víme, že Zemědělský svaz sice vystupuje jako apolitická organizace, která nezáleží, kdo na jaké straně spektra stojí, tak po našem podnikání, a známe to všichni dobře, že v tom zemědělství to možná platí dvakrát tolik, pokud se chceme o ten náš podnikatelský prostor starat, spoluvytvářet, podílet se na tvorbě našeho příznivého podnikatelského prostředí, tak jsem dříve nebo později bez kontaktu s politiky neobejdeme, respektive v přeneseném smyslu i bez jejich pomoci. Víme všichni, že dnes se nacházíme v době, kdy řešíme velkou spoustu problémů, dopadají na nás v plné váze důsledky změny strategických plánů, řešíme spousty determinálních otázek, máme nad sebou otázky Green Dealu. Víme, že v Evropské unii se chystají další opatření, kterým bude potřeba, já neříkám čelit, ale rozhodně se s tím budeme muset vypořádat. A samozřejmě s tím je svázaná i otázka osazení Evropského parlamentu. Děkuju. Jestli dovolíte, takže k jednotlivým kandidátům jsou v abecedním pořadí, takže pan Václav Bošek, který je kandidátem za SPD a Trikoloru, na další v pořadí paní Jarmila Dubravská, ta za koalici Stačilo, je to ředitelka Skaličanu a zemědělská expertka. Dále pan Michal Hašek, tady si myslím, není třeba představovat, nicméně za PRO 22. Další Martin Hlaváček, ekonom, manažer, politik ve straně zahnutí ANO. Další pořadí Adam Hruška, bezpečnostní analytik za SEN 21 a Volt Česko koalici. Další Matěj Pomaháč, člen předsednictva strany Zelených. Tady jenom podotýkám, že sama strana Zelení, teda pokud mi bylo řečeno, europoslance staví či nestaví. Stavíme kandidáta. Nakonec stavíte kandidáta. Takže dobrý den. Tak. A poslední, Klára Školníková, sociální demokracie, analytička státní a evropské politiky životního prostředí. Dobrý den. Takže tolik představení jednotlivých kandidátů. Ještě organizačně bych chtěl říct, pro vaše případné dotazy máte u prezence formuláře, pokud byste ten dotaz chtěli dát předem písemně, tak bych poprosil tady ho předávat ke Gabriele Jeníčkové a samozřejmě ale bude možnost, abyste dotazy kladli přímo z pléna. Jestli dovolíte, přešli bychom rovnou k programu. A já bych jako takovou úvodní, řekněme, zahřívací otázku se chtěl jednotlivých kandidátů na europoslance zeptat, jak tedy jejich strany, hnutí, koalice mají ve svém programu zakomponované zemědělství, případně jak se ho snaží řešit. A prosil bych tedy v tom abecedním pořadí, jestli mohu požádat o odpovědi. Ještě jednou dobrý den. Jsem tady za koalici, nebo za kandidátku SPD a Trikolora, jmenuji se Václav Bošek.
prvé řadě bych se chtěl omluvit, že sedím, byť je ve mně asi slušnější stát, mám zablokovaná záda, tak nemohu stát. A prosím, abyste mě po těch nějakých třech minutách, jak jsme se domluvili, opravdu zastavili, protože já jsem původním povoláním učitel a jsem zvyklý mluvit, a když mě nikdo nezastaví, tak bych tady byl až do večera. Dělám mimo jiné asistenta poslance poslanecké sněmovny, který je členem zemědělského výboru poslanecké sněmovny, a připravovali jsme několik, za uplynulé dva a půl roku jsme připravovali několik pozměňovacích návrhů na pomoc zemědělcům. Vy, kteří se tím zabýváte, tak možná víte, kteří sledujete jednání poslanecké sněmovny. Požadavky zemědělců, které byly v únoru na té první demonstraci a které jsou teď plné výši, podporujeme. Ta vyjádření byla od našeho předsedy SPD Tomia Okamury zcela jasná. Místopředseda Radim Fiala se k tomu vyjadřoval. SPD podporuje požadavky zemědělců. Abych nebyl moc dlouhý, tak asi krátkosti stačí, nebo ještě mohu konkrétně dobře. Tak například, jak jsem zmínil k těm pozměňovacím návrhům, které jsme připravovali na letošní rok, na návrh státního rozpočtu na letošní rok, jsme našli v rozpočtu České republiky možnosti, jak přesunout finance na pomoc zemědělcům. Například dávali jsme teď 4 pozměňovací návrhy, pokud si vzpomínám dobře, před půl rokem. Ani jeden bohužel nebyl přijat vládní pětikoalicí. Byla to pomoc chovatelům prasat, chovatelům skotu, chovatelům drůbeže, protože tam ty dotační programy byly před nějakým rokem vyčerpány. A čtvrtá byla pomoc včelařům, kterým vláda zhruba nějakých 100 milionů korun také utnula. Dále jsme dávali, nebo tlačili jsme na pětikoalici, aby v souvislosti s národními dotacemi nedělala žádné změny, aby těch 5 miliard, které tam byly přislíbeny před dvěma a půl roky, aby tam zůstaly. Bohužel na ten minulý rok to bylo sníženo a na letošek také. Takže tlačíme na pětikoalici a chceme pomáhat vám, zemědělcům. Děkuju. Poprosil bych paní Jarmilu Dubravskou. Dobrý den, vážené dámy, je nový, funguje. Takže vážené dámy, pánové, my jsme dnes, je mi jednak ctí, že tady dnes můžu být s váma. Děkuji moc krát za pozvání a myslím si, že i z toho, kdo dostal pozvání a neumluvil se nyní tady, tak si myslím, že zde je mý postoj k zemědělcům. My jsme dostali, kromě perfektního občerstvení, tušku zemědělství žije. Já nejsem politik a šéfuji, jsem ve podniku Skaličan, Česká Skalice, děláme masnou výrobu, porážíme prasata a děláme masné výrobky. Takže začala jsem se s koalicí Stačilo právě proto, že aby nejen na té tušce bylo, že zemědělství žije, ale aby to zemědělství přežilo i dál. Protože si myslím, že momentálně je opravdu možná o 2:12, co všechno se na nás valí. Nesmysle, které přicházejí zejména z Bruselu a pak se to u nás ještě přitvrdí, tak je opravdu průse. Program, který se týká potravinářství, jsme pro Stačilo dělali spolu se Zdenkem Jadejskem. S tím, že vlastně první věc je soběstačnost, kterou ztrácí Česká republika totálně, ale v rámci Evropské unie si můžeme vrchnout, že vlastně to je téměř o každou zemi. Jsou tam i výjimky a jsou tam výjimky v oblastech. Ale v roku 2026 by se vepřové malo vozit už z Ameriky, co je nesmysl. Další věc. Říkáme Stačilo a v rámci programu máme ceny potravin. Vy sami, který dodáváte, stejně tak jako dnešní hostitel, ví, co všechno obnáší prodávat výrobky, prodávat produkci do supermarketu. Já to vím, protože s většinou z nich jsem přestala obchodovat, protože to není obchod. To je vlastně vnímání. Takže stačilo právě těm nekalým podmínkám, které jsou. A v našem programu je právě narovnání
v rámci té vertikály. To znamená zabránit těm dovozům, které jsou opravdu zvýhodňovány. Takže vlastně ten program je komplexní a zasahuje od samotné prvovýroby po zpracování pro odbyt. Takže končím, protože i mikrofon mám už toho asi dost. Ne, tak to není. Dáme teď tak ještě další mikrofon. Poprosím bych pana Michaláška. Tak já také děkuju za slovo, vážené dámy, vážení pánové, děkuju za pozvání. Já tady reprezentuji po letech nikoho jiného, na koho jste byli zvyklí. Já jsem se dříve věnoval zemědělství sociální demokracii a ukončil jsem aktivní politickou kariéru před řadou let. A dnes reprezentuji stranu PRO. Proč jsem se vůbec vrátil a proč tady dnes předstupuji před vás jako kandidát? Já bych nikdy nevěřil po všech zkušenostech, ale že jsem jich zažil, že za dva roky jde tak splundrovat republiku, jako se to povedlo pětikoalici, a vy sami víte, že to neplatí zdaleka jenom pro zemědělství. Z hlediska té minulosti, já jsem 7 let byl stínovým ministrem zemědělství, sociální demokracie, místopředsedou zemědělského výboru, byl jsem u řady významné legislativy, jsem jedním z autorů zákona o významné tržní síle, který jsme prosadili jako poslanecký návrh zákona v roce 2009. To všechno v době, kdy z mého pohledu ještě sociální demokracie byla trošku jiná, akcentovala jiné tradiční hodnoty, ale to dneska nemá být politický souboj. Tady nás, kteří jsme přišli za vámi debatovat, a nepřišli ti, kteří se tady měli zpovídat z toho, jak vlastně dneska zemědělství vypadá a proč tak vypadá. Navážu na kolegyni, zemědělství žije, já tam dodám ještě slůvko ještě žije, ale spíš přežívá. Já nebudu opakovat všechny ty požadavky, kvůli kterým se příští týden zase setkáte a setkáte se s občany v Praze, protože asi všichni za tímhle stolem řekneme, že drtivou většinu z nich nejli všechny podepisujeme. Neuměl bych si nikdy představit, že česká vláda, ne Brusel, česká vláda vám razí kopu do zad a sníží národní podpory o 50%. Teď se tváří, když vám přidá 500 milionů, že to je milodar. Není. Vrací to, co tam bylo a to, co vám náleží. Dva roky vám slibují úlevy na sociálním pojištění, dopadne to tak, že místo úlev nepřišla ještě žádná, tak vám na daní z nemovitostí napaří další 2 miliardy, které vám vytáhnou z kapsy. Tahle vláda vám podráží cash flow. Kdy vypláceli zálohy, kolik jich vyplatili, kolik ještě mají vyplatit. To jsou všechno rány do vazu, společně se zvýšením administrativy, které se prostě nakoncentrovaly do krátkého období. A ani tahle vláda je nemůže všechny hodit na Brusel. Samozřejmě, my jsme tady jako formální kandidáti do Evropského parlamentu a na rovinu říkám, jeden sám poslanec Evropského parlamentu zdaleka nedokáže nic. Nemá takové kompetence jako český poslanec, nemá právo legislativní iniciativy. A kdo vám tady bude slibovat zázraky, že on zařídí, že padne Green Deal a podobně, tak prostě minimálně vám slibuje něco, co je opravdu těžký úkol. My se tady můžeme všichni zavázat, že se budeme spolu podílet na redukci těch nejhorších dopadů na Green Deal. Určitě ano. My se tady můžeme zavázat k tomu, že se pokusíme reformovat společnou zemědělskou politiku, ale skutečně z pozice europoslance jako jednoho člena Evropského parlamentu, Martin o tom asi bude mluvit, jak ve výboru, tak na plénu, je to složité. My kandidujeme do Evropského parlamentu jako nová strana, proto je to začátek cesty, aby jsme změnili politiku i v České republice a závěrečným cílem jsou volby příští rok. Pokud se to podaří a přijde jiná vláda a přijde jiný ministr na Těšnov, on se sice jmenuje Výborný, ale ten jeho výkon bych teď hodnotil jako nedostatečný, tak pak má teprve smysl se bavit o tom, jak se dá reálně pomoct vám, českým, moravským, slezským zemědělcům a potravinářům. Už to tady padlo. Potravinová soběstačnost klesá. Potravinová bezpečnost. Stáváme se popelnicí Evropy. Už nám mě ukazují, nejsem učitel, jsem bývalý politik a zase současný, takže já děkuji za slovo a věřím, že v té diskuzi dojde i na další témata. Děkuji pěkně. Já taky děkuji a Martin Vladáček, prosím. Tak, hezké dopoledne, děkuji za pozvání také. Já myslím, že tady už padlo spousta problémů, kterých všichni víme. Trápí nás společně a já bych se spíš podíval na to, co je potřeba dělat do budoucna. Bavíme se o volbách do Evropského parlamentu, ale přesto mi dovolte, abych řekl jednu část, která se týká tady u nás doma, co je potřeba udělat do budoucna, a jednu část, co je potřeba právě, aby se stalo, anebo také nestalo v Bruselu v těch příštích 5 letech. Vůči domovu skutečně, někdo to tu říkal, myslím, že Michal Hašek, spoustu problémů jsme si nadělali sami. Já se nechci vrátit do minulosti, já myslím, že spolu komunikujeme průběžně a víte, kdo co kde dělá, ale možná jen jedna věc. Zatím v minulosti vždy, a tady trochu bych i nesouhlasil, pokud chcete
a poctivě pracujete a dokážete si sehnat podporu, tak naše priority jsme v Bruselu vždycky obhájili. Vzpomeňte si, co bylo za návrhy v roce 2018 a jak dopadla reforma zemědělské politiky v roce 2022. Všechny naše klíčové priority našich nevládních organizací jsme si nakonec uhájili. Ale bohužel jsme dostali nadělenou vládu, která všechno to, co jsme ubránili v Bruselu, z pilnosti zavedla sama na nás, na sebe. A to je teda to první, co myslím, že je třeba odstranit, dostat se na to minimum, které se nám podařilo vyjednat. Proč máme mít úhory v ekoplatbách, když většina ostatních zemí je tam nemá? Proč máme řešit erozi, když to je vlastně náš vlastní Green Deal, to není nic, k čemu nás Evropa zavazuje? Proč máme z pilnosti mít v prvním pilíři 35% na zelená opatření a v druhém 53%, když minimum je 35% v druhém pilíři? A třeba Poláci zas tak daleko nejsou. Tohle jsou všechno věci, kde sami sobě, nikoliv z důvodu evropských podmínek, podtrháváme naši konkurenceschopnost. Proto já jsem takovým kritikem této vlády a zejména toho, jak ošklivě přistoupila k tomu strategickému plánu, který zkrátka z hlediska hospodářství a naší konkurenceschopnosti je špatně nastaven. A teď to podstatné do těch příštích 5 let. Tohle si musíme, ať chceme nebo ne, vyřešit tady sami doma. Volby budou příští rok a přejme si, že se něco pohne. Já nevidím moc ochoty teď už současnou vládní koalici cokoliv měnit k lepšímu u strategického plánu. Zba se obávám, paní Vrecionová, jsem s ní byl z novináři asi před 14 nebo 13, říká, že udělá všechno, co bude v jejich silách ještě do konce mandátu této vlády, aby zavedla zastropování plateb. Cituji. Tak a teď, co nás čeká v Bruselu, a zmíním jen dvě věci do úvodu. Nezapomeňte, že na podzim tohoto roku bude představen zase ten nový 7letý rozpočet. Pamatujete minule, chtěli nás PRVčku připravit o 1/5 prostředku, o 20% a v prvním pilíři o 6%. Nakonec pan předseda Babiš tehdy jako premiér vyhádal ty peníze zpět a my v parlamentu taky, takže jsme přišli nakonec o jednotky procent. To je klíčový úkol číslo 1, aby ty peníze na zemědělství v Evropě byly a aby se rozdělovaly spravedlivě. A klíčový úkol za mě číslo 2 je, jak vůbec bude vypadat koncept zemědělské politiky do budoucna. Protože ty návrhy, které začínám slýchat ve stylu zavádění emisních povolenek do zemědělství, potravinářského řetězce a podobně, to si myslím, že bude jedno z velkých ohrožení. A my bychom se měli snažit o něco jiného. A taky už to naštěstí zaznívá, my bychom měli usilovat o to, aby další články obchodního řetězce, to znamená obchodníci, zpracovatelé a maloobchodníci, se podíleli na těch obrovských nákladech, které pořád jenom nesete k tíži vy v zemědělské prvovýrobě. A já jsem o tom mluvil i s poradci prezidenta Macrona a zdá se mi, že to začíná rezonovat a vidíte, co Evropská komise teď po létě navrhne. Myslím si, že se vydáme aspoň trochu touto cestu. Děkuji. Taky děkuji a poprosím bych pana Adama Hrušku. Děkuji za slovo. Já teda se budu opravdu věnovat primárně té evropské úrovni, protože jako zástupce celé evropské strany, tak mám na to trošičku jinou perspektivu než moji kolegové zde. Pro nás jako pro celou evropskou stranu je opravdu zásadní vidět to, že problémy vás, jako českých zemědělců, jsou velice podobné těm, které mají zemědělci všude jinde, když to ve Španělsku, ve Finsku nebo dejme tomu v Irsku. Prostě podobnosti, například mezi rurálními nebo městskými obyvateli, jsou vždycky hrozně podobné. Navzdory těm hranicím. Opravdu se snažíme dívat na tyhle problémy opravdu celoevropskou perspektivou. Jak tady zaznívalo, je tady spousta legislativy, která se nějakým způsobem odsouhlasila a která bude mít nějaký výsledek. Ovšem, tím, že už byla odsouhlasena, tak pro nás není primární vlastně ji okamžitě rušit nebo měnit. Jak tady zaznívalo, někdo chce zrušit Green Deal, někdo chce zachovat. Dneska už nejsme v pozici, kde se mohli něco takhle razantně změnit, protože ty věci už jsou v procesu. Takže pro nás v našem programu je vlastně zásadní udělat podmínky takové, aby ty cíle bylo možné naplnit. Což, když bych to dělal v tom opravdu celoevropském měřítku, tak například to znamená deregulaci geneticky modifikovaných plodin, protože upřímně pro mnohé, řekněme, liberální kvalita, to možná zprosté slovo, ale opravdu
zemědělství potřebuje ty inovace a jedině to trošičku cílenější deregulaci, jak už je to těch věmoček, nebo v případě precizního zemědělství, tak budeme schopni vlastně těch našich environmentálních cílů dosáhnout i s tím, že máme problémy, jako je nedostatek pracovní síly, po případě klimatická změna, která, jak všichni jistě víte, se prostě děje na svých polích. A já bych to opravdu zachoval krátké, tedy škodu, že nemáme ten čas, takže vám děkuji za pozornost. Děkuji za spolupráci. Požádal bych pana Matěje Pomáček. Jo, děkuji pěkně. Já se pokusím být stručný, když jsem si připravoval 20-minutový projev, tak snad to zvládnu v těch 3 minutách. Já nejsem úplně profesionální politik, dělám maximálně zastupitele tady v Radkyni na Praze 16, ale v zemědělství pracuji nějakých 6 nebo 7 let. Ty 4 největší problémy, které slyším od velkých zemědělských podniků, od družstev i od malých firm, jsou lidi, je to odbyt, je to regulace a potom jsou to problémy spojené s tím, čemu říkáme nový počasí nebo změna klimatu. Existoval takový vtip ještě před těma 20 rokama, co jsou 4 největší problémy nebo největší nepřátelé českého zemědělce. Všichni to známe, jaro, léto, podzim, zima. A před těma 3 rokama se ten vtip trošku modifikoval tím, jak nám zmizely zimy z klimatického roku a tím, jak zima řepka regeneruje i v prosinci nebo v lednu na bílých kořincích, tak se říká, že to je jaro, léto, podzim, ministerstvo zemědělství, které každý rok v tohoto období překopává pravidla podmíněnosti, pravidla pro výplatu zelené nafty a dalších regulačních politik. To znamená, když budeme přistupovat k tomu řešení, a já jsem teď trošku plný tomu, že jsem zpracovával zhruba 10 jednotných žádostí a není nic, co vás od ekologického hospodaření už odvádí, než je zpracování jednotné žádosti a procházení si všech těch stromečků, tak jsme se dostali do situace, kdy v dobrý vůli Evropská komise a potom hlavně teda národní vlády prosazují nějakou vlnu regulaci, kterou podmíněnou dotacema. Z hlediska zemědělce, z hlediska agronoma, to potom znamená reálný dilema, kdy buď to sedíte v kanceláři a vykazujete, že dobře hospodaříte, ale pak vám chybí čas na to, abyste viděli zvířata, byli na polích, pak vám uteče nějaká regulace. A nebo naopak, děláte tuhletu věc a pak vám krátí dotace a trávíte dlouhý dny zbytečnýma kontrolama. To znamená, místo regulace a dotací, což je ten evropský motiv, na kterém se shodují socialistický, liberální i konzervativní strany, bychom měli začít podporovat poradenství. Aby těch 1000 lidí v tom státním zemědělském intervenčním fondu bylo přeškolené, přijalo na farmu, pomohlo udělat zákresy, pomohlo udělat jednotnou žádost a pokud možno dávali i nezávislý poradenství, který se týká nových agrotechnických postupů. Já jako zemědělský konzultant často se dostávám do situace, mi někdo řekne, mám tady řešit erozi, nebo mám si koupit ten váš program na variabilní aplikační mapy pro precizní přehnojování dusíkem. Já většinou jako prostě musím říct samozřejmě, aby na to variabilní hnojení nekašlali, ale reálně pak řeknu, máte tady problém s erozí, kupte prostě čísečku na striptel. Jo? To znamená, zemědělec nemá kvalitní operace, většinou je odkázaný na obchodníka, který řeší své zájmy. A ještě mám minutku, tak budu víceméně k finále. Ta společná zemědělská politika tvoří 1/3 rozpočtu Evropské komise, nebo respektive celé Evropské unie, a ovlivňuje pravidla pro hospodaření na území o velikosti více než 50% evropské plochy. To je důvod, proč ty dotace dostáváme. A pokud je nemáme zrušit, tak už se dneska velmi intenzivně navrhuje, myslím, že paní Vracionová, která tady bohužel není, o tom posledně mluvila, tak musíme vytvořit vůči společnosti nějakou zakázku. Ta společnost chce udržitelnější hospodaření, ale taky chce levné potraviny, taky chce, aby se bojovalo s klimatickou změnou. A pokud ta politika není schopná nastavit jednoznačný, jednoduchý pravidla a jak říkám, místo regulací a dotací podporu, tak to, a teď si vypůjčím Viktora Černomyrdina, mysleli jsme to dobře, ale dopadne to jako lidsky. Poslední pilíř té politiky, to bude poslední věta, je víceméně i změna schématu zemědělských dotací, které jsou dneska vytvářeny na plochu, proti zhruba těm 70 CESům a ekoschématům a dalším podmínkám. My pokud nebudeme schopni podmínit část těch dotací tím, že to
prvovýroba a zemědělský podnik zpracuje v místě a bude mít zajištěný odbyt mimo sítě distribučních řetězců, tak dostatečně zajímavě levné potraviny nebudou a ta společnost to bude odmítat. Já budu rád, když všechny tyhle ty věci ještě nějakým způsobem probereme do detailu. Děkuji. Určitě. Děkuji. A poprosím paní Kláru Školníkovou. Slyšíme to? Jo, dobrý, tak já děkuju, moc vás tady všichni zdravím. Já asi zkusím využít ten čas, co teď mám na to, abych vás přesvědčila, že přeci jenom bychom se měli bavit o tom evropském rozměru toho, jak řešit zemědělství. Správně tady proto společná zemědělská politika přijetí na rozpočtu Evropské unie, s tím, že v tuto chvíli je to nastaveno tak, že 80% všech zdrojů jde 20% zemědělců, to asi není úplně dobře nastavené. Zároveň, když se podíváme na to, jak jdou peníze zemědělcům, evropská úroveň versus národní úroveň je to 15:1, takže si myslím, že jako je velmi potřeba se zaměřit na to, tady ty peníze jsou pro nás důležité, jakým způsobem tady k nám jdou. Historicky náš trh je jako strukturovaný trošku jinak, než třeba jde v EU, což prostě už nezmíníme, ale je potřeba to reflektovat. Když jsme vstupovali jako před 20 lety do Evropské unie, tak jsme si vyjednali nějaké věci, myslím si, že jako je na čase nějakým způsobem revidovat, ale to není to, o čem bych teď chtěl mluvit. Pan Hašek mluvil o tom, že vlastně jako europoslanec toho v Evropském parlamentu moc nezvládnete. To je pravda a možná, když bych se podívala na to, jak jednali naše europoslanci v posledním období, tak bych řekla, že to asi sedí. Ale vlastně ta klíčová věc je, že vy potřebujete mít spojence v Evropě, v Bruselu. Velký důvod, proč vlastně ty věci nejsou nastaveny tak dobře, jak jsou, je obrovský vliv lobby nadnárodních firm v Bruselu. Já dám rychle dva příklady. Jeden je třeba to, když se hlasovalo o Farm to Fork, pan Hlaváček určitě si to pamatuje, tak vlastně se neodhlasoval limit na dotace. Takže vlastně i ti největší dostali peníze, které vlastně potřebovali jako malí a střední zemědělci. To bych neřekla, že úplně dobře jako prohlasovaná směrnice, budiš. A druhá věc jsou třeba pesticidy. Dobře víte, že vlastně v Česku používáme, nevím, jestli je to nejmenší poměr, nebo je jeden z nejmenších v Evropě, používáme velmi málo pesticidů. Ale vlastně to, jak prošla ta směrnice, bylo velkým dílem prohlasovanou francouzskou zemědělskou lobby, kde vlastně oni prosadili procentuální snížení používání pesticidů, místo toho, aby prošly limity. Což je vlastně jako velký problém. A to je přesně to, co jako my jako europoslanci nebo ti, co chceme kandidovat na europoslance, by jsme měli v tom europarlamentu řešit. Upozorňovat na tady ty věci, upozorňovat na to, kde je jakoby nepřiměřený vliv tady těch nadnárodních firm a říct, ne, podívejte se, v Česku my máme tady ty problémy a potřebujeme je řešit nějakým jiným způsobem, ale dát spojence a tohle to v tom Bruselu říct. Děkuju, už končím. To jsem jenom chtěla říct. Děkuju. Já taky děkuju. A přešli bychom plynule teda k další otázce. Když se na úrovni, řekněme, Evropské unie hovoří o zemědělství, tak se k tomu zemědělství přidávají různé přívlastky. Takové, makové, zelené, bílé, modré. A jeden z těch nejčastějších přívlastků je přívlastek udržitelné. Moje otázka na kandidáty je evropské zemědělství ve světové měřítku udržitelné a poprosil bych... No, se mohlo vyrovnáme. Prosím? Že mohli bychom se asi začít, aby to bylo fair, tak začít z té druhé strany. Můžeme začít i od prostředka, ale takže jestli paní domluvila, tak já bych poprosil třeba pana pomáhače, kdyby to začal. Akorát vykážete vypit. Fungujeme ještě? Tak jo, zkusíme, když tak mě vypřete. Kolik mám? Slyšíte, funguje. A zase stejný časový limit, 2-3 minuty. Ok. Ale udržitelnost jako nějaká veličina teoreticky, alespoň tak, jak nás to učili na školách, má nějaké tři aspekty. Jednak je to ekologická dimenze, druhá je dimenze ekonomická, třetí je potom nějaká dimenze sociální, to znamená zaměstnanost, příroda a odbyt. Já teď budu mluvit o nějakých velkých číslech, kdy my v Evropě, respektive budeme se bavit o českém zemědělství asi primárně, máme dneska cenu nějakých 4 000, možná 4 500 se pohybuje cena krmní, respektive potravinářské pšenice na komoditních burzách.
což je s našimi výnosama, které jsme schopni dosahovat na poměrně vysoké úrovni, lepší, než jsou podmínky, ve kterých hospodaří na prérii Spojených států, na Ukrajině, v Rusku nebo v obilnicích Austrálie. Druhá věc je ta, že oni sice nemají tak velký výnosy, ale z hlediska toho, jaký mají pozemky a i z hlediska toho, jakou mají regulaci, tak jsou schopní dosahovat těch výnosů s poměrně nízkýma nákladama. To je důvod, proč se vytvořilo něco jako společná zemědělská politika v těch 50. 60. let. Trošku problém Evropy je ten, že dneska slouží tyhle ty prostředky jako nějaký zprostředkovací penězovod mezi evropským daňovým poplatníkem, který protečou zemědělským sektorem a skončí u vlastních kupůry v případě přímých dotací. Případně, co se týče PRVček a investičních dotací, tak to si většinou, jakmile se nějaká podobná záležitost zlupěví, navýšejí marže dodavatele technologií a zemědělské techniky. My pokud chceme z tohohle toho bludného kruhu nějakým způsobem vyjít, tak já si myslím, že největší potenciál je právě v tom, že začneme podmiňovat dotace zpracování. Jak to bylo prostě od 70. a 80. let v České republice, než přišly pravicové vlády. To znamená, kráva se pase na louce, je poražená nebo dává mlíko, to mlíko pak jde do místní malé mlékárny, ta malá mlékárna to prodá víceméně v tom městě. To je ten ideál, který nefunguje ve chvíli, kdy vy děláte ve velkém objemu komoditu, kterou potom exportujete do Marity, do Goldsteigu nebo k několika velkým odběratelům, zpracovatelům, který to potom přes nějaký 3 až 6 těch řetězců, který ovládají 80% trhu, prodají s poměrně velkou marží českému zákazníkovi. Čili pokud my nebudeme schopní podmínit dotace na produkci i jejím lokálním zpracováním, tak ta udržitelnost v těchto třech dimenzích fungovat nebude. Jo? Děkuji a poprosil bych pana Adama. Dobrá, děkuji za slovo. Já na sebe teda trošku nezapřu akademika, protože řekněme, že v tomhle oboru si dělám PhD. Takže já se na to dívám trošičku komplexně, protože mám tady spoustu scénářů, které vlastně nějakým způsobem nastíňují to, jak na tom Evropa bude v budoucnosti. Máme tady přesně ty environmentální, tedy přírodní dimenze, přičemž tam počítáme s tím, že když by se přecházely výrobní oblasti v Čechách, tak je v Čechách a v Evropě, tak vlastně nějaké ekologické udržitelnosti, vlastně budeme schopni produkovat zhruba stejný objem potravin jako teď, tak jsme schopni i v tom nejhorším scénáři v nějakých příštích 50 letech. Tam potom už narazíme na to, že zbytek světa na tom zase tak dobře nebude. Pokud je o to ekonomickou úroveň, tak na to čistě navazuje, protože když ty scénáře postavíme právě do kontextu zbytku světa, tak najednou stojíme ve světě, který prostě bude mít nedostatek potravin a který bude o ně bojovat a kde cena vlastně půjde nahoru. V ten moment ta konkurence bude mnohem ostřejší než je teď a v ten moment budeme opravdu nuceni si naše zemědělství opravdu aktivně chránit. Otázkou, která teď možná před námi stojí, pokud chceme tenhle scénář nějak efektivně využít, tak je vlastně, co my po tom zemědělství do budoucna chceme. Jestli chceme opravdu tu udržitelnost tak, aby jsme nakrmili Evropu, neřešili exporty a uzavřeli se na našem kontinentu, říkali si, my nakrmíme sebe, tedy nám jedno. Nebo jestli chceme udržet ten formát, který máme teď, kdy vlastně poměrně velké procento těch potravinářských produktů, jak dovážíme, tak vyvážíme. Tudíž vlastně jsme spíše na tom tržním prostředí a snažíme se konkurovat zbytku světa. A v ten moment, když my se rozhodneme mezi těmi dvěma scénáři, tak potom se můžeme bavit o tom, jak to zemědělství bude udržitelnější. Pokud se chceme opravdu rozavřít a produkovat sami pro sebe, není problém přicházet do nějakého, řekněme, ekologičtějšího formátu a v podstatě využít jenom tu plochu, kterou v Evropě máme. Ovšem, pokud chceme opravdu dál a zůstat na tom světovém trhu, tak budeme muset na jedné straně deregulovat a na druhé straně opravdu sledovat ty světové trendy, které, ať už, jak jsem zmiňoval, ty GMOčka nebo případně nějakých modernějších, progresivnějších technologií, máme tu precizní zemědělství, máme tu automatizaci, tak tyhle trendy budeme muset následovat. A už je to asi všechno. Dobře, tak já nemám rád tuhle debatu o tom, jak moc špiníme a jak moc v Evropě zemědělství zatěžuje životní prostředí, protože, a já vám řeknu, co Timmermans to hodně tlačil, já vám řeknu, co jsem na to nejda říkal Timmermansovi, když ještě tedy předtím, než utekl z Bruselu, my jsme se vytáhli čísla a ta hovoří naprosto jasně. Vy, evropští, čeští, lomeno evropští zemědělci, jste za posledních 25 let snížili emise při zachování potravinové soběstačnosti Evropy
A při tom, že Evropa je i nadále největším exportním místem v potravinách a v zemědělských komoditách na světě, při tom všem a při těch zvýšených nákladech o 24%. Zatímco ve Spojených státech amerických za stejnou dobu emise stouply o 6%, v Číně, v Indii, v Brazílii 24 plus, respektive 47 plus navíc. To je realita. Takže mě to uráží, když se na to do nekonečna aktivisti a novináři poukazují. My v Evropě a v České republice obzvlášť vyrábíme potraviny tím nejekologičtějším, nejudržitelnějším způsobem a modelem na celé planetě. To je zkrátka fakt. Tak. A teď, jestli za tohoto faktu dává smysl, abychom nepoužívali část naší zemědělské půdy, ale raději nechali tyto potraviny vyrábět v zemi, kde ty emise mají mnohem vyšší už dnes a pořád je zvyšují, abychom likvidovali stáda dobytka a hospodářských zvířat, které opět chováme nejekologičtějším způsobem na světě a dokonce s nejcitlivějším přístupem k jejich welfare. Nikde jinde tak přísná a tak dodržovaná pravidla nemají. Možná na Novém Zélandě, ale ten asi nespasí celý svět z hlediska produkce. A populace ve světě nám stoupá tak, že budeme do roku 2050 potřebovat o 40 až 60% víc potravin. Že toto je za mě debata, jaká by se měla vést k udržitelnosti. A to je taky důvod, proč jsme shodili ty návrhy, které se týkaly zákona o obnovu přírody, kde chtěli až 20% půdy uvést do klidu. Já se jenom omlouvám, když tady někdo řekne nějakou nepřesnost, já se ji pokusím uvést na pravou míru, aby jsme si tu nešířili špatné informace. My jsme také shodili celý ten návrh těm pesticidům, vy to víte, ten nebyl schválen nakonec, protože Evropský parlament ho odmítl a komise ho vzala zpět. A spolu s tím návrhem na tu obnovu přírody, to byla rána pro ty mimance a on potom, jak víte, odešel zpátky a radši kandidoval v Holandsku po této porážce, co jsme mu uštědřili. A možná, co tady říkal pan kolega, znovu opět podmínit dotace zpracováním, to je hezký, mně by se to taky líbilo, ale neslibujme lidem, a zejména zemědělcům, kteří jsou profesionál, neslibujme jim nesmysly, protože ty mezinárodní dohody a pravidla, které prostě nezměníme, tak zkrátka toto se nám v žádném případě nepodaří, že to bude vám slibovat. Děkuji. Já taky děkuju, prosím, pane Hoška. Děkuju, já napravdu na Martina Hlaváčka a ostatní předřečníky. Také nechci, aby to byla příliš jako teoretická rozprava k té udržitelnosti. Začněme jednou jinou poznámkou, úplně omlouvám se Pelpu ze své časové kvóty. Jak víte, včera definitivně Evropa schválila migrační fakt a já si myslím, že počínaje včerejškem se začíná odpočítávat konec Evropské unie. Alespoň Evropské unie v té současné podobě. Možná si někteří teď budou klepat na čelo a já připomenu, představte si, co jste sami dělali 16. listopadu 89 večer. Čekali jste, že druhý den to padne? Že za 10 dní skončí vedoucí úloha strany a že 29. prosince bude na hradě Václav Havel, ten stejný rok taky ne, že jo. Když Angela Merkel udělala Verša von Das, pozvala do Německa legální migranty, všichni víme, jaký problém to dneska dělá západní Evropě. Proč to říkám? Na tomhle tom se udělá mladou stupně Evropa. Společná zemědělská politika je krásný pojem, reálně neexistuje, kromě regulací a věcí s tím spojených. Proč? Protože umožňuje nerovnost národních podpor. A v okamžiku, kdy máte nerovnost národních podpor a Evropská unie nezastropuje v tomto ohledu národní podpory, aby byly všude maximálně stejný, tak je to iluzorní, protože není stejná konkurenceschopnost a všechno, co si tady povídáme, je teoretické cvičení. Výrobní prostředky, základní výrobní prostředky, půda, tak Evropa versus zbytek světa. Podívejte se na Ukrajinu. Rozkulačená, rozkoupená americkými a jinými fondy. Těm už tam moc té půdy nepatří. Číňani investují všude po světě, skupují Afriku, Rusové skupují Afriku, vytlačili Francii ekonomicky z Afriky. Ta mapa světa se velmi dynamicky mění a samozřejmě to bude mít vážný vliv i na oblast zemědělství, potravinářství a mezinárodního obchodu, nejenom uvnitř Evropské unie.
Vláda slibovala, že zarazí dovozy ze třetích států. Podívejte se, čeho byli schopni Poláci směrem k Ukrajině a úplně, jak to dopadlo. Přijel Síkel na radu, zvedl ruku, žádný zákaz není, všechno pokračuje dál. Další významná věc, voda, že bavíme se tady o těch záležitostech, které samozřejmě mají dopad na otázku zemědělské produkce a podobně. Pojďte, my chceme dát ochranu vody do ústavy, ale ne tu lidoveckou, jakože vodu musíme chránit tečka. Máme přesně zpracovaný návrh po vzoru Slovinska. Voda, veřejný statek, přístup každé fyzické osoby k vodě za zákonem stanovených podmínek, hospodaření s vodou pouze veřejnoprávní subjekty a jako nezisková záležitost. To znamená voda, regulace, použití zákona o cenách na tvrdo. Je to jedno z toho mála poslední, co ještě máme. Nikdo to tady úplně totálně nerozkradl a nezprivatizoval. A myslím si, že toto je dost podstatná zpráva i směrem k vám, zemědělcům. Co se týká podmíněnosti těch dotací, Martin už to tady částečně naznačil. Já k tomu řeknu obecně, že samozřejmě my chceme podpořit produkční zemědělství, samozřejmě dodržující ekologická a jiná pravidla. Mohli bychom se tady povídat všechno, co si 20 let říkáme o odbytových družstvech. Realita je taková, že to nezafungovalo. Mohli bychom si říkat, proč vyvážíme surovinu do Německa, tam se zpracuje, tam je přidaná hodnota a pak to vozíme zpátky, ale to ta debata bude až do 7 do večera. Já jsem připraven tady klidně zůstat. Děkuju. Děkuju, prosím, Janu Dubravsko. Děkuji moc krát. Takže já bych se navázala, ty 2 minuty by nestačily na to, aby člověk reagoval na všechno to, co se tady zmínilo. Já bych se navázala na tu základní otázku a je nutné říct, že momentálně nastavený systém není pro Evropu udržitelný. To znamená, jestli budeme pokračovat v tom, něco se podařilo schválit, něco ne, ale to zásadní směřování je bohužel takové, že se znižuje produkce, vlastní produkce u nás, nejen v České republice, v rámci Evropské unie, a ty dovozy nám opravdu ne, že hrozí, ale reálně tady jsou. To znamená, momentálně, aby jsme vůbec zastavili ten pokles, který je, tak musíme zvýšit naši konkurenční schopnost. A naše konkurenceschopnost nemůže být zvýšená, pokud budou ceny energie takové, jaké jsou. Vemte si, že v USA je cena energie 6x nižší, to znamená 6x vyšší, máme 1/6 je cena. Takže tím pádem, co hrozí? Momentálně vlastně už firmy, cca 30% firm z Německa, bude odcházet z Evropy. To znamená, že vlastně průmysl, silné firmy budou částečně, část z nich skončí v Americe, protože vlastně není tam taková regulace, jsou tam hlavně vyšší vstupy. Takže část toho dojde a my si můžeme říkat, co chceme, ta naše ekonomika je napojená na Německo, bohužel. A jestli chceme udržatelné zemědělství, tak bez zásadních změn to nejde. Neříkejme si o tom, že tady si budeme každý v místě dělat samostatní mlékárnu, samostatní porážku a tak dále. Ty časy jsou za náma, to jsou nesmysly. My jsme postaveni na něčem jiném. Právě to, že dokážeme dělat v koncentraci, právě to, tím si děláme tu ekonomiku. Ale není možné, aby jsme dokázali srovnat ty neskutečné ceny, za které momentálně dnes produkujeme. Vemte si, kde je cena plynu, sami to vidíte, kde je cena energie. To znamená, že pokud nedojde k změnám v téhle oblasti, není šance, aby jsme byli udržitelní a není šance, aby vlastně zemědělství nejen v České republice, ale v rámci EU neutrpělo těžkou porážku. Takže v rámci Evropského parlamentu je nutné udělat zásadné změny. A já vás prosím, je nutné vybírat konkrétné lidi do Evropského parlamentu, protože ty lidi tam budou muset fungovat a musí tam k té změně dojít. Tohle, co momentálně máme, to nás vede z záhuby. Děkuji. Taky děkuji a poprosil bych pana Václava Moška. Tak já zkusím stát. Jedna věc, která tady trošku okrajově zazněla, ale kterou bych chtěl vypíchnout, tak je konkurenceschopnost nejenom českého zemědělství, ale obecně Evropy jako takové v rámci světového zemědělství.
Já se, kromě toho, že, jak jsem říkal, dělám asistenta poslanci ze zemědělského výboru, tak jezdím s klienty po celé Evropě, s klienty z Japonska a pomáhám jim ve výběru technologií. O tom tady ale nechci mluvit. Chci mluvit o tom, jak v Nizozemsku před 2 lety zemědělci masivně protestovali proti vybíjení krav. My jsme tenkrát právě kvůli těm protestům, bylo to přesně před dvěma lety v květnu 2022, zůstali v zácpě, protože byly zablokované všechny velké dálniční tahy a všechny velké silnice. A já jsem těm mým japonským kolegům nemohl vysvětlit, prostě to nešlo, oni to nemohli pochopit, jak je možné, že Evropa takto, vlády v Evropě takto ničí zemědělce. Jak je možné, že je nutí k tomu, aby vybíjeli krávy, aby potom to dospělo tak, že potom tu produkci mléka budeme dovážet z třetích zemí. I v souvislosti s tím, že například ohledně toho mléka my dokážeme mléko vyrobit s polovičními náklady, jestli se nepletu, s polovičním uhlíkovou stopou, než ve třetích zemích. Takže z toho světového hlediska je to naprostý nesmysl. A pak, když evropské vlády budou takovýmto způsobem to zemědělství ničit a dávat regulace, které prostě jsou úplně nesmyslné, tak ta udržitelnost prostě existovat nebude. A chtěl bych zmínit ještě jednu věc ohledně té ochrany evropského trhu, zemědělského trhu. Před necelým měsícem v Evropském parlamentu bylo hlasování o prodloužení bezcelního dovozu obilovin z Ukrajiny. Mohu? Jenom krátce. Evropský parlament to schválil drtivou většinou. Nějakých 420-430 poslanců hlasovalo pro, něco málo přes 100 poslanců hlasovalo proti. 149. Tak. Děkuju za upřesnění. V podstatě jde o to, že samozřejmě já chápu, musíme nějakým způsobem podporovat ukrajinské zemědělce, ale nemůže to být na úkor toho, že budou srádat čeští anebo evropští zemědělci. Když se podíváme na to, jakým způsobem Evropa nebyla schopná před rokem dohledat ten tranzit ukrajinského obilí, že prostě se řeklo, dobře, v Černém moři je blokáda, budeme to vozit přes Evropskou unii, ale jenom vozit, nebudeme prostě to zpracovávat. No, ale pak se to vyvolilo dáme v Polsku, vyvolilo se to na Slovensku a Evropská unie není schopná ten trh ochránit, takže to je tolik té udržitelnosti, to prostě takhle nejde. Takže děkuju, myslím, že v další diskusi se k tomuhle dostaneme. Poprosím paní Školnákovou. Děkuju moc. Počítám, že k obilí z Ukrajiny se ještě dostaneme, stejně možná i k migračnímu proudu, ale jasně, udržitelnost. Udržitelnost pro mě znamená, jestli vy jako zemědělci budete moct v dalších letech vykonávat svoji práci tak jako prostě doteď nebo ideálně jako v lepších podmínkách. Já teda jakoby zastávám prostě tu tezi, nebo prostě přijde mi to jako fakt. Změna klimatu existuje, dopady prostě vidíme je už teď. Vy jako zemědělci je pociťujete už teď a budete je pociťovat nejvíc v nadcházejících letech. Ať už jde prostě o to, že eroze je daleko jako ve většině měřítků, že vlastně, nevím, z ovoce prostě mrzne, když by mělo prostě kvést, nevím. Takže otázka je, jak vás podpořit v tom, abyste mohli dál prostě svoji činnost jak vás dál podpořit ve vaší činnosti, aby na vás nedopadla prostě změna klimatu. Všechny ty opatření, které existují, musí být zároveň kompenzované, ale zároveň jako je pravda tak, že ty věci nemůžou pokračovat tak jako doteď. Takže to je jako větší číslo jednak. Druhá věc je v tom, jak pokračovat v tom, aby vás nestoupil velký firmy, což jako v tady tu chvíli se děje. Navíc ten tlak není jenom ze strany zpracovatelského průmyslu, ale i obchodního průmyslu. A to si myslím, že je tam, kde se musíme zaměřit. Jinak můžeme mít
třeba fakt checkingovaný kolečko, já bych se ráda potom povolila s panem Hlaváčkem o zákonu obnově přírody, ale ty pesticidy vlastně, to, jak to prošlo, nebo neprošlo, vlastně zároveň ukazuje to, že jsou tam ještě upřednostněný zájmy toho velkého průmyslu a ne malých a středních zemědělců v Česku. Děkuju. Takže prošli jsme druhou otázku. Další, to dá se říct, že evropské zemědělství funguje v systému košatého systému dotací, finančních podpor do zemědělství. Zejména, když slyšíme občanskou veřejnost, je tam docela početná skupina, která prostě říká zemědělství, který obecně asi z evropského rozpočtu odčerpá někde kolem 30%, tak to je stav prostě neudržitelný a tak dále a tak dále. Na druhou stranu víme, že čerpání dotací je spojeno s velkou administrativní zátěží. Přesto bych se dovolil kandidátu zeptat, zda si myslí, že české zemědělství je udržitelné bez dotací. A jestli pan Hašek se hlásí jako první, podívejte, já řeknu krásnou teoretickou větu. Samozřejmě za podmínky, že budou zrušeny v celé Evropě, v celé Evropské unii. A pak tvrdím, že tou konkurenceschopností dokonce ukážeme, že jsme lepší. No, tohle si říkáme 20 let. A taky víme, že ta Evropa se pro mě migrace může rozpadnout na tom, že sáhneme na společnou zemědělskou politiku, zrušíme dotace, tak potom Martin se může pobavit s poradcem pana Macrona, kdy vyklidí Elizejský palác, protože ve Francii bude další revoluce po roku 1789. Čili to je fata morgana, že se zruší dotace, nezruší. Aby ta konkurenceschopnost se aspoň přiblížila a postupně srovnala, tak Evropa musí dělat jasnou věc. Musí říct, že se opravdu v rámci společné zemědělské politiky budou vyplácet stejné dotace, a to jak ty, které jdou z Bruselu, tak ty národní. Dokud toto nebude platit a rozdíl bude 1 euro, tak si tady povídáme pohádky a nic z toho nebude pravda. Děkuju. Taky děkuju a možná bych trošku porušil to pořadí. Tohle si myslím z mého hlediska, že je skutečně důležitý poznatek a já se spíš bych chtěl teď pozeptat, jestli někdo z eurokandidátů to chce rozvinout, anebo má jiný názor, protože taková zásadní věc tady byla řečena, aby jsme se zbytečně třeba neopakovali. Takže vy se hlásíte? Já ale nemám jiný názor. Nemáte jiný názor? Takže dodejte, co chcete. Ne, já jenom jsem to chtěl parafrázovat a uvést příklad, co říkal pan Hašek. Naprosto s tím souhlasím. A víte, že se teď mnoho měsíců řeší daň, spotřební daň na tiché víno. A ten důvod, jeden z těch důvodů, proč tu daň nezavést, je to, že ta daň prostě v jiných zemích ve Francii, v Itálii není. A ve chvíli, kdy tady zavedeme, tak vlastně ty české zemědělce, nebo ty vinaře, vlastně jim potrhneme židli. A to je to stejné u těch dotací. Přesně jak říkal tady pan Hašek. Ve chvíli, kdy někde dotace budou a někde ne, tak prostě to je naprosto neudržitelné. Buď tedy nebudou, anebo budou, ale musí ta pravidla být stejná po celé Unii a hlavně ty dotace musí být stejné. A ne jak je to teď, kdy na západě ty dotace mají jiné než na východě. Tak. Prosím. Děkuji moc krát. Tak já si myslím, že to každý, kdo jenom kolem toho zemědělství to trošku jde, tak je mu tohle jasné. Tohle, to si nemusíme o tom nic říkat. Ale druhá věc, to není jen otázka peněz. Druhá věc je otázka nastavení legislativy. Jo? Tady jsem už dneska vzpomínal zákon o významné tržní síle. Máme ho na prv. Není dobrý ten zákon. Takže vychází ze směrnice, ale vlastně to, co máme u nás přijaté, je zásadně jiné, jak je to ku příkladu ve Francii. V zemi, kde vlastně jednak jsou na tom finančně jinak, ale jednak je to i ta legislativa, která má přispívat podmínkám pro zemědělství. To znamená, že pokud nebudou podmínky pro zemědělce takové, abyste mohli normálně, nebo aby mohli normálně fungovat, protože zemědělství to není jenom samotní prvovýroba rostlinné a živočišné komodity, ale jestli má zemědělství fungovat, je to zároveň i odbyt a odbyt těch komodit zejména právě na našem území. To znamená, aby vlastně
jsme nemuseli vozit ven za nižší ceny, aby jsme to vůbec udali, a tady budeme podporovat zase dovoz ze zahraničí. To je spirála, která nás nevede k ničemu. To vidíme jako příkladu s tom vepřovém, který se dělají tady. To znamená, jestli budeme čím více nakupovat ze zahraničí vepřového, tím víc vlastně podporujeme produkci ve Španělsku a tím my vlastně podporujeme vlastné chovy, které, kde dochází pak k zániku. Počet prasnic se každým rokem snižuje. To znamená špatně nastavené podmínky. Takže chtěl se vyjádřit. Díky. Martin Hlaváček. Ano. Já bych k tomu chtěl dodat jednu věc. Tohle víme od vstupu, jo? Že když budeme mít stejné podmínky, nebo jestli budeme zrušit dotace, na tom budeme hůře. To asi není příliš sofistikovaná uvaha. Podstatnější je, co nás čeká a jak to dopadne. A tady počítejte se mnou. Jo? Máme evropský rozpočet, to je 1,3 trilion euro, 1300 miliard euro. Z něch máme dneska nějakých 36% na zemědělství. Pak, když odešli Britové a Evropa řekla, že se zadluží pro to, aby jsme se prodlužili k prosperitě, tak se k tomu přidal ten další půjčený rozpočet, to je někdo 0,8 trilion, takže 800 miliard eur, že to jsme přes 2 triliony eur, a teď všichni říkají, že Evropa se má podílet na čem? Na větším nákupu na obranu. Takže se uvažuje o dalších stovkách miliard eur. Co z toho se veme z toho rozpočtu, nebo co se zadluží na vrch, to bude obrovská debata. Plus říkají, že pokud to nějak dobře dopadne na Ukrajině, tak budeme si muset půjčit 1 až 2 triliony, abychom ještě vysanovali Ukrajinu nějakým Marshallovým. To jsou debaty, které vypuknou letos na konci roku. A v tomto ta naše kapitola, pořád ještě ta jedna z největších výdajových z evropského rozpočtu, bude jasná otázka jako vždycky. Zrušíme dotace, správně padlo, nezrušíme, protože Poláci, Italové, Španělé, Francouzi a další to nedovolí. Druhá věc, můžeme dál zvyšovat náklady na všechny ty environmentální a sociální a welfareový a další opatření, tak jako se to dělalo poslední 20 let, aniž bychom přidali vám korunu. Navíc já se domnívám, že moc ne, protože se opravdu už dostáváme na nějakou hranici. Takže určitě přijde návrh, a toho já se hrozím, že se řekne Německo a Francie, řekne a Italové a Španělé, no ale my chceme těm zemědělcům přidat peníze. A oni řeknou, ale my nemáme v evropském rozpočtu na to být, že my chceme tu Ukrajinu rehabilitovat a chceme nakupovat zbraně, aby jsme se ubránili, kdyby sem přišel Rus. A výsledek bude ten, že mi řeknou, tak nám to dovolte dát z našich rozpočtů. A tohle je to, víte, že tahle debata tady už byla, a tohle je to, čemu se říká renacionalizace společné zemědělské politiky, a já se obávám, že to je to nejhorší, čemu my se musíme bát, a taky všichni, kdo budou zvoleni do Evropského parlamentu, by se měli zasadit o to, aby toto se nestalo. Protože víte dobře, že my tady, hor za této vlády, ale i tradičně, my tady nemáme silnou tradici toho, aby nás většina stran politického spektra dokázala podpořit takovým způsobem jako Italové, Poláci, Francouzi a Němci, své zemědělce. A poprosil bych pana Adama. Děkuji za slovo, já to zkusím zkrátit, protože přijde mi, že ta otázka byla nesmírně teoretická, že se v ní obrovsky zakopáváme, že vlastně nedostávám si v té pointě, protože tahle debata o tom, jestli dotace ano nebo dotace ne, je za mě trošku absurdní nafouknutí toho, co tvrdí libertariáni, když bychom vlastně do trhu vůbec neměli sahat. Já si myslím, že tahle společenská objednávka je super, protože když srovnáváme kvalitu našich potravin tady v Evropě, tak ta ve světě je prostě nesrovnatelně horší. Tudíž tahle společenská objednávka s dotacemi vlastně zajišťuje to, že jsou ty potraviny dostupné a nesmírně kvalitní. Takže já si myslím, že proti dotacím, jak tvrdí právě libertariáni, vůbec nedává smysl a absolutně by to narušilo vlastně i náš společenský smír, že vlastně tím, že by potraviny byly mnohem dražší a méně kvalitní, tak řekněme, že bychom přesně riskovali tu revoluci, která se tady právě mluvilo předtím. A ještě to bych napadl zaprvé na tu renacionalizaci, to nemůže, to jsou slova. Tak já osobně jsem eurofederalista a moje strana je celoevropská, takže my jdeme přesně proti tomu. My se snažíme udržet vlastně
jak ten rozpočet, tak všechno ostatní v co nejvíc evropském měřítku, protože už teď máme ten jeden společný trh. Když jakkoliv něco bude fungovat na té národní báze, tak prostě ho ohneme a někdo bude znevýhodněn. Proto chceme vlastně co nejsilnější evropskou úroveň, která zachová to, aby všechno bylo zodpovědné. A já to zakončím. Taky děkuju. Jestli se dá hospodařit bez dotací, no tak všichni o tom mluví, že to je možný a téměř nikdo si to nelajzne, protože záleží na podmínkách těch dalších let a pokud člověk není sám svým pánem a sám nenese 100% podnikatelský riziko jako výručný vlastník, tak se prostě odpovídá akcionářům a akcionáři ve chvíli, kdy vidí, že ten zemědělský podnik má nevím, od 6-7% v těch nejlepších oblastech do 80%, když budu pás krávy na horách dotací na svém zisku, tak mluvit o zrušení zemědělských dotací en bloc úplně ten smysl nemám. Jak říkám, po válce po druhý světový byl smysl zemědělských dotací nějaká společenská dohoda mezi francouzským státem a německým státem, kdy ten hlad, který se ještě lidi pamatovali, což já prostě vím od svých prarodičů, spíš než prarodičů, tak byl motivem pro zajistit nějakou nadprodukci. My to nadprodukci teď máme. A ta nadprodukce, když jsem koukal do čísel exportu, tak se zhruba od roku 2012-2013, když to převedou na potravinářskou a krmnou pšenici, ustále někde na úrovni kolem 2 až 3 milionů tun, který bylo potřeba nějakým způsobem vyvíst. Loni předloni byla tady ukrajinská krize, ale hlavně jsme měli na světě, ať už to byla ta Austrálie, nebo to bylo Jižní Rusko, Ukrajina, byly to Spojené státy, velmi dobrý čině, který ještě teda naneštěstí u nás skončili tou mokrou epizodou v srpnu. Takže tady vzniklo obrovské množství této komunity, která vždycky se vyvážela. Dneska teda si myslím, že už to i ty poslední podniky, které měly haly plný a čekaly jako na lepší cenu, za nějakých podmínek, buď to prohání bioplikama, můžeme se ještě bavit, budu rád, když se budeme bavit o energetice a o zemědělství. Ta otázka ještě od někoho padne, protože je dost důležitá, je to taky ta společenská objednávka, která se týká dotací. Ale je dlouhodobě společensky neudržitelný mít tady situaci, kdy máme dotovanou na produkci, kterou pod nějakým způsobem exportujeme na trhy, kterým nedokážeme konkurovat. Jo? To znamená zase zpátky podmínit dotace jasnou veřejnou službou, zjednodušit podmínky základních SAPSů na plochu nebo PIPSů, zjednodušit ekoschémata, zamíst nějaké modely farebního plánování, to znamená, já mám na určitém pozemku stránku danou tím, že nějaký procento té půdy dávám přírodě, dávám opilovečům, dávám ptákům, společnost tohle do tomu zemědělci má zaplatit a má to být do nějaké míry dobrovolná záležitost. Děkuji. Poprosím Klárušku. Slyšíte, neslyšíte? No, tady padlo, že vlastně důležitá je legislativa, nejenom ty dotace, a to bych podepsala. Zároveň implementace na národní úrovni. Vlastně je to dotace z veřejného rozpočtu, to znamená, že by měla být podmíněna něčím, že prostě přispívá veřejnému zájmu. A vlastně jako mně přijde šílený, myslím si, že to je něco jako, co se má změnit, že vlastně my dotujeme, říkejme tomu agrobaroni. Ještě bych chtěla jakoby upozornit, že agrobaroni to není to samé jako velký zemědělci, já mluvím o někom, kdo ovlivňuje tu vertikálu jako na všech úrovních, to znamená ta produkce, to zpracování a potom i ten obchod. Ale to jsou jako tam, jak říkám, do tam 80% veškerých těch rozpočtů, kde na 20% velkých podniků, to je něco, co by se mělo změnit a ve chvíli, kdy vlastně my to nedokážeme správně nasměrovat, tak se nemůžeme bavit o tom, jestli jsou dotace efektivní a jestli to bude lezný. Já děkuju za prvé, za stručnost a za druhé se omlouvám, ten mikrofon nějak napravíme. Dostáváme se, všem samozřejmě děkuji za odpovědi. Třetí otázka, ty otázky začínají vlastně navazovat na to, co tady už bylo řečeno. Často se mluví o tom, že se vozí potraviny po celém světě, ten obchod s potravinami se globalizuje a jsou, řekněme, takové dva póly. Jeden říká, je to extrém, ale říká,
celkem na té národní úrovni nemusíme potraviny vyrábět, řekněme, můžeme si je dovést. A ten druhý takový důležitý moment, že se mluví o soběstačnosti, respektive dneska nejčastěji o takzvané potravinové bezpečnosti. A za třetí, máme tady legislativu, která minimálně v rámci Evropské unie mluví o volném pohybu zboží a služeb. Moje otázka by zněla, jak vnímáte potravinovou bezpečnost na národní úrovni. Je dobře realizovatelná? A Tak já se přiznám, že na tohle jsem zrovna nedávno dělal analýzu, která mi tedy vychází v jednom odborném časopise a v podstatě to iluze. My, pokud jde o potravinovou bezpečnost Česka, tak žijeme v nějakém scénáři, který by, řekněme, nás udržel zhruba 6. Takhle. Ono důležité říct si, že ten scénář, co tady vykreslují, tak je opravdu uzavření hranic, myslím, žádná potravina zvenčí nepronikne. Vydrželi jsme asi 6 měsíců, pak by se nám začala rozpadat společnost. Takže je to vlastně iluze, tu potravinovou soběstačnost a bezpečnost tady nemáme od nějakých 80. let a prostě v ten moment ani nebudeme schopni dosáhnout, protože ty náklady, které byly potřeba na to, aby jsme vlastně vybudovali tu infrastrukturu, aby jsme zajistili ty produkce, které prostě nejsou. V tom ohledu musíme myslet víc evropsky, protože ať už jde o to klima, ať už jde o nějaké optimální podmínky pro dodávání, tak prostě my už tady v Čechách si nějakou soběstačnost prostě nebudujeme. Nalijeme si čistého vína, ty podmínky na tady opravdu nejsou. Pokud jde o tu evropskou, tak to není zase takový problém, dokážeme tady spoustu věcí pohybovat a myslím si, že se správně nastavenými podmínkami dokážeme udělat takovou tu výměnu, že v pozovkách my tady vypěstujeme rajčata a Španělé na výměnu udělají okurky. Prostě musíme se opravdu v tomhle stavu posunout úroveň společného trhu, který jediný nám dokáže zajistit tu bezpečnost, protože, jak říká, ta analýza mluvila poměrně jasně, ty čísla jsou velice ostrá v tom, že tohle stejná bychom sami nezlovali. Dobře, já bych jsem... Dobře, tak já bych jsem vzala tu funkci moderátora. V podstatě nemůžu souhlasit s tím, že si dovezeme věci, to je přece nesmysl. Jednak jsme byli v minulosti soběstační v základních potravinách, které jsme vyváželi, dělali jsme je kvalitně, dokážeme to dělat. Vemte si, že dneska, když máme stavy, jak jsme spadli se stavami kráv, jaké máme stavy vepřového, ale jaké máme fantastické výsledky z hlediska produkce, reprodukčních ukazovatelů. Ale je nesmysl, aby Česká republika dovážela základní potraviny, na které máme podmínky, aby jsme to dováželi. A já bych jen upozornila na to. Jestli si pamatujete, na začátku covidu jsme měli nakoupené rouška z Německa. A pamatujete si, že zůstali tam a že nám je neposlali? To znamená, ak někdo si dnes myslí, že když dojde k nějakému pruseru a nebude, nějaký konflikt bude, a teď vlastně země nebude mít dostatek potravin, že nám je sem někdo pošle, to je nesmysl. I ekonomicky je to nesmysl. Protože když my budeme dávat peníze ven, co nám zůstane v našem národním rozpočtu? Teď nám odchází 500 miliard korun nám odchází. Nevyčel to ani ten mikrofon? 500 miliard korun nám odchází každý rok jenom přes právě ty řetězce nadnárodní sítě. To znamená, to jsou peníze, které měly zůstat tady a které měly generovat další peníze. Takže nemůžu souhlasit, jednak nemáme potravinovou soběstačnost, v průměru je to 55%, vepřové je kolem 32%. Když si vezmeme, z 10 řízků v České republice jsou jenom 3 české, to znamená 7 se doveze, zejména ze Španělska, to už je staré maso, jiný způsob chovu, chemická kastrace a tak dále. To vám nemusím vysvětlovat, vy to jako zemědělci víte. Ale prostě nenalhávejme si, že když tady nebudeme mít potraviny, že nás někdo zachrání. To je cesta do pekel i ekonomicky a cesta do pekel i z hlediska fungování země. Pokud zemědělství tady nebude, jak chceme mít kvalitní půdu? Jak ji chceme mít? Co tam budeme do toho dávat? Umělé hnojiva? Že to je nesmysl. Jestli bychom takhle postupovali, tak tady budeme mít Saharu.
A to prostě přece nechceme. Nedokážeme pak zadržovat ani vodu v půdě, nebudou ta živiny a tak dále. Takže zásada je potravinovou soběstačnost posílit. A v rámci potravinové bezpečnosti zase dokážeme najít, existuje vlastně systém, kde najdeme, jak vlastně ty potraviny jsou bezpečné, protože vlastně je rychlý výstražný systém, kde se namátkovo dělají odběr. Už to není tak, jak to bylo v minulosti. To znamená, dneska na trhu se běžně můžou nacházet potraviny, které nejsou v pořádku. Takže potřebujeme potravinovou soběstačnost a tu potravinovou bezpečnost si garantujeme právě tím, že na vašich chovech a na vašich farmách a u nás, u zpracovatelů, máme veterinární techniky, které to všechno hlídají a ty to garantují. Děkuji. Děkuji a hned se dostanu k otázce, ale tři velmi krátké reakce. Pardon, jste slyšet? Jo, ale bez mikrofonu. Já se omlouvám, já jsem si jenom potřeboval držet mikrofon a tak. Děkuji, čas dodržím, ale zase jenom ještě krátké repliky. Už to zaznělo od kolegů, že jsou těmi velkými eurofederalisty a byli by rádi, aby nám ráno, poledne a večer v zásadě Brusel říkal, jak to má být a my jsme byli z toho šťastní a radostní. Ne. Já tady jasně říkám, že před 20 lety jsem hlasoval pro vstup do Unie jako občan, jako poslanec ve sněmovně. Měl jsem velká očekávání a jako občan říkám, ta se nenaplnila. A nenaplnila se ani v oblasti venkova, zemědělství, potravinářství. Takže já bych si přál, aby řadu věcí jsme mohli dál ovlivňovat v národní úrovně a nebáli jsme se, že nám přijde druhý den z Bruselu nějaká pokuta, klepnutí přes prsty, tak jako oni to rádi dělají, když někdo zlobí ve stavu Maďarsku, Polsku a k dalším zemím. Agrobaroni. Já chápu tu retoriku, už se na to vykašleme. Já jsem poslední, kdo miluje Andreje Babiše, on mě taky ne, aby to bylo jasný tady. Já to řeknu na to, kdo já můžu, Martin nemůže. Ale prosím vás, máme tady nějakou strukturu zemědělství, která vychází z historického vývoje v této zemi. Já nebudu říkat, jestli to bylo dobře nebo špatně po revoluci. Každý měl svůj názor na transformaci zemědělství. Já jsem například sám napsal diplomovou práci v Brně na právnické fakultě na transformaci družstev. A měl jsem jako vzorový transformační projekt z mé rodné dědiny JZD 9. Květen Drásov. Byla to pěkná velká středisková obec, známe to z toho filmu. Ale teď k té soběstačnosti a bezpečnosti. No já zcela podepisuji slova kolegyně, ale to musí být objednávka na prvním místě z mého pohledu naší národní vlády. A musí říct jasně, co chce z hlediska rozměru v České republice, že to je společenská objednávka, za jakých podmínek ji činí a kolik za to dá těm zemědělcům, kteří toto budou provádět na základě této společenské objednávky. A já se také děsím toho, že bychom měli být závislí na tom, že když přijde jakákoliv krize, takže ostatní se o nás postarají. Nepostarají, nevěřte tomu. Byl tady ten příklad s tím ukrajinským obilím, ale využiju tohle, řeknu to. Já to řeknu na paralelu. V roce 2015, dámy a pánové, pokud to nevíte, tak už existoval pokus o první malou migrační vlnu přes Českou republiku. Z Maďarska tehdy chtělo odejít zhruba 100 000 migrantů nelegálních přes Českou republiku do Německa. Tehdy to naše bezpečnostní složky zachytily, já jsem byl v té době hejtmanem Jihomoravského kraje a společně s jihočeským tehdejším hejtmanem jsme požádali vládu o to, aby se zavřela hranice. Protože naši lidi měli obavy z toho, co se bude dít při tom transferu těch 100 000 migrantů. Tehdejší vláda tu odvahu našla společně s námi, ty hranice jsme zavřeli na 4 dny. Byla chráněná zelená hranice, kontrolovali se přechody, kontrolovali se vlaky a podobně. Čtvrtý den, když viděli, že to tudy nejde, si sami psali v mobile. Přes Česko nechodíme, tam nás kontrolují a tam neprojdeme. A šli přes Rakousko do Bavorska a co se tam děje, jsme si řekli. Proč říkám tuhle paralelu? Naše vláda musí najít tu politickou odvahu, dělat i nepopulární opatření a v případě nutnosti prostě ochránit naši republiku, naše lidi, naše spotřebitele a náš trh. Já vím, že máme řadu závazků, které vyplývají z nějakých mezinárodních smluv, přístupových smluv a podobně. Ale podívejte se, určitě s tímhle přístupem nejsme sami. Už jsem zmínil Poláky směrem k obilí. Připomínám Slováky a Maďary. A já si myslím, že je přirozené, když takovýhle ostrovek, který bude na bázi V4, případně se přidá Rakousko, Srbsko a další, když půjdeme částečně svojí cestou. Mým vzorem není Evropský svaz absolutní eurofederalizace. Já chci Evropu jako Evropu suverénních národních států, které budou spolupracovat, kooperovat, ale chci, aby tady u nás, doma v České republice, platila primárně naše pravidla. Děkuju. Kdo dál? Dobře, tak pojďme si to rozebrat rozumně, racionálně. Pokud jsme se shodli na tom, že pravděpodobně nepřistoupí všichni na úplnou
úplné zrušení dotací napříč celou Evropou a shodli jsme se taky na tom, že když budeme mít štěstí, tak se nám podaří zabránit té renacionalizaci a velmi pravděpodobně se nám pro to další období podaří zase malinko srovnat ty podmínky, ale to neznamená, že budou stejné. No, to je realita všedních dní, co nás čeká do budoucna. Když se položíme na otázku, je za takovéto politicko-ekonomické situace rozumné pro tu naši oblast se nějakým způsobem usilovat o nějakou eurofederalizaci? Není. Protože ta může fungovat jedině tehdy, nebo mohla by, pokud by skutečně ty podmínky stejné byly. A oni nebudou. Takže tím bych vyloučil jednu variantu. A pojďme se teda ptát, co každý rozumný stát dělá za této situace. A nemusíme chodit daleko, můžeme se inspirovat. Za prvé, nezavádí sám sobě nadstandardní podmínky a náklady oproti tomu, co Evropa, na čem se Evropa shodla. Za druhé, snaží se zjednodušit a co nejméně zatížit podnikání všem, a co nejvíc mohou zlevnit, to souvisí s cenami vstupu, to znamená energii, dalších vstupů, ceny práce a všeho, co potřebujete k tomu, abyste mohli fungovat, plus s obrovským množstvím byrokracie administrativy. Bohužel v tomto naše současná vládní garnitura selhává. A to, co je nejsmutnější, že to je něco, co téměř nestojí žádné peníze. To není totiž potom o nějakých dodatečných finančních prostředcích. Takže to je jedna z věcí, kterou bychom měli udělat. No a tím se pak dostáváme k tomu, čemu se říká možnost podnikat, vydělávat, profitovat a být konkurenceschopný. Já si tady s dovolením nemyslím, že stát ví, co má kdo a jak produkovat. Víte dobře, že dneska je to trh, odběratelé, obchodní řetězce, to každý vás, kdo tady sedí, tak asi se nechodí ptát každý rok na ministerstvo zemědělství, co máme příští rok, prosím vás, osev a čeho víc a čeho mí, to už je za náma. Tak zase v této logice ta konkurenceschopnost rovná se zvyšování soběstačnosti. A co je vlastně záhadou? Nebo to není záhadou, ale co se nám děje, a to tady padlo. Teď zejména třeba v živočišné výrobě, ti z vás do to ještě, my máme nejlepší parametry v evropském a světovém měřítku. A jak je možné, že nás tady válcují ti, kteří takové parametry nemají. A je to skutečně ta nerovnost. A poslední poznámka, to mě často tím vytáčí politici, zejména ti naši dnešní vládní. Já myslím, že bychom měli rozlišovat komoditní soběstačnost a potravinovou. Protože to ohánění se jaksi řekami surového mléka a vagóny pšenice a další, to za mě není potravinová soběstačnost. Podívejme se, jak vypadáme v potravinách, ve zpracovaných výrobcích. Přestože máme ty řeky mléka, co potřebujeme i vyvážet, tak třeba v sýrech jsme pod 50% z hlediska soběstačnosti. Já souhlasím plně s tím, není to otázka bezpečnosti, jako za covidu. Že pokud to mít nebudeme, tak můžeme mít problém, když bude problém. Ale víte dobře, že to je taky otázka konkurence. Vidíme to třeba na privátních značkách, že po nějakou dobu se ten trh vytěsní v momentě, kdy tam ten výrobek pak není a ta domácí produkce není, no tak se tam zavezou ty domozy a pak se ta cena krásně zvýší na tu původní úroveň. A trh je dobyt a to my nechceme. Děkuji a poprosil bych pana Novače. Děkuji pěkně. V 90. letech říkal Václav Klaus, myslím, že to byl ještě Pavel Bratinka z ODA, respektive z ODS, že český zemědělství podporovat dotacema není potřeba, a to z toho důvodu, že jsme strojírenská průmyslová země, kterou živí export, a že si případně potraviny dovezeme z Evropy za draze dotované potraviny dovezeme z Evropy, která je dotuje. Pak přišly přestupní rozhovory, pak přišly přímé dotace, takže ta data věc úplně už neplatí. Já myslím, že tady existuje dva momenty, jak se na tuto věc podívat. První je evropský trh, který má nějaký společný standardy a který ve chvíli, kdy nejsme schopní nějakým celním hygienickým a bezpečnostním standardem regulovat a uzavřít před produkcí, která pochází z jiných
částí světa, které nedodržují stejné standardy, tak to je vůči běžnému farmáři velmi nespravedlivá situace, kterou ta politika neřeší. Takže když se dneska třeba rozhoduje na úrovni Evropské komise, Evropského parlamentu o přistoupení k svobodnému obchodu se zónou jihoamerických zemí Mercosur, tak ten hlas zemědělců v této fázi vůbec nezní. A já v tomto smyslu nevěřím, že mezinárodní obchod, který působí proti běžným výrobním podmínkám, které jsou úplně jiný, tady budou úplně jiný na Benešovsku, budou úplně jiný míchové radišky, natož v Podorské oblasti, podaří tady pan Lev, tak bude vyžadovat odpovídající systém státní podpory, jo? To jsme zpátky u těch dotací. Druhá věc, kterou jako ještě zpátky řeknu, příběh mlékárenského podniku, který má 500 hektarů na Písecku, je to teda jiný kraj, ale pan předseda mi říkal před dvěma měsícema, mám tady na produkci mlíka, kterou nebudám do Goldštejnu nebo do Madety a mám možnost koupit za 2 miliony malou mlékárnu i s člověkem, který by mi ty produkty zpracovával, s tím, že prostě vesnice je dneska třikrát větší, jsou tam lidi, kteří se přistěhovali, moc toho podniku nic nemají, krásná společenská dohoda, jo, místní potraviny. Nicméně, když jsme šli k tabulkám, jak celovským a koukali jsme se na to, jestli je to podnikatelský udržitelný, tak jsme zjistili, že ne po dvou, ani po třech letech, ale ještě v pětiletém horizontu se nedostáváme do rentability toho vlastního provozu. Já bez ohledu na to, že by to musel zadotovat, jako předseda družstva si nemůže dovolit třeba takhle velký podnikatelský riziko. A tu jsme zpátky u toho, že pokud ten trh bude fungovat jako celek, což je jedna varianta, uzavřít se nekalým praktikám mezinárodního obchodu z pohledu Evropy a evropských hranic jako takovej, tak to musíme vyvážit ještě tím, že dorovnáme tyhle ty výrobní podmínky tak, aby ten člověk, který všechno obchoduje přes jedno mlékárenské družstvo, mohl diverzifikovat svoje riziko. A tam já vidím ten lokální potravinový patriotismus, který pak jsou schopni ocenit ty lidi. Jo? Děkuji moc a poprosil bych členku. Děkuji. Já bych asi, už vlastně to tady zaznělo, ještě bych zmínila třeba příklad Polska, kde vlastně zemědělci jim platí stát zdravotní a sociální pojištění, což vlastně taky jako nějakým způsobem křiví trh. A to jsou ty věci, na které bychom se měli podívat, než jakoby řešíme, jak správně nastavit ty podmínky. A zároveň jakoby tu věc, že vlastně velký tlak na ceny je právě z těch obchodních řetězců, který jsou často vlastně nadnárodními firmama, které nejsou z Česka. A jako když se bavíme o potravinové soběstačnosti nebo bezpečnosti, tak bychom se měli zaměřit i na tady to. A pak jsem chtěla vyjádřit trošku zmatení, nebo se jako zeptat vlastně, já bych chtěla vědět, já jsem to možná nepochopila, možná jsem to prostě nepochopila, ale já nevím teda, jakoby, kdo vlastně podle vás je ten špatný. Když slyšela jsem tady něco jako o migraci, že zavřeme teda jakoby hranice, tak jsem slyšela něco jako o aktivistech z Bruselu, ale pro mě vlastně jako ten největší problém je ten tlak těch velkých nadnárodních firem, který prostě jako pokřivují ten trh a znamená to, že není možné podnikat normálně, pokud nemáte nějaký obrovský imperium. A to není zdaleka jenom Andrej Babiš, no, to je jako spousta dalších lidí. A když se bavíme třeba jako o lidí z Ukrajiny, tak jako tam se bavíme třeba o velkých firmách, které vlastně obchází sankce na Rusko a dovází žít jako ruský obilí, jo, což jako taky přispívá k tomu problému. Takže vlastně na koho teda jakoby nadáváme, když nadáváme na ten Brusel, nebo nás, jo, jako kdo přesně to teda je, to je moje otázka. Že je tu otázka, já bych teďko porušil, ještě máme jednoho, pana Puška, který jsem neměl možnost vyjádřit, nicméně tady vidím mezi europoslanci zrušené, takže bych dal prostor přeci jen. A čili jo. Pán Martin. Martin, tady jsem ho zpátky. Martin, taky. Dobře, tak vy máte pravdu v jedné věci, že někteří hráči v Bruselu mají silný lobbystický úspěch a výsledky. No? A ano, jsou to nadnárodní potravinářské firmy a obchodní řetězce. No, ty skutečně mají pořád ještě obrovský výtlak. No, automobilky už dávno ne, doly, oceláři taky dávno ne, strojírny nic, trochu farmaceutický průmysl, ale kdo pořád má obrovský vliv v Bruselu, tak jsou obchodní řetězce a velké nadnárodní firmy. Ve všem ostatním si troufám tvrdit, že se mýlíte, protože jejich koncept je mnohem důmyslnější.
Oni totiž na to všechno, co říkal Timmermans a ta zelená garnitura, oni na všechno říkají ano. Ano, dokonce si to dávají do svých závazků vůči trhům, akcionářům, do svých zpráv, pak to vymáhají skrze zpracovatele a dodavatele surovin až na to. A všichni, to jsou ti všichni, kdo Timmermansovi psali ty dopisy, ano, ještě víc s tím Green Dealem je třeba to ještě posílit a plácali se tam po ramenu. A dělají to z jednoho jediného důvodu, protože většina toho environmentálního břemene, jo, a proto je taky mají rádi ti aktivisté ekologičtí, s kterými evropští socialisté tak strašně jako mají rádi taky. A ten jejich, ta jejich důmyslnost spočívá v tom, že oni vědí, že většina té ekologie a udržitelnost toho břemene je v zemědělské prvovýrobě. Podle komodity nebo výrobku, to, co vidíte na regále v samoobsluze, jako potravinu nebo zemědělský produkt, 70 až 90% podle toho, co to je, je v zemědělské prvovýrobě, zbytek obvykle dělá ten obal. No, když se podíváme, třeba na tu uhlíkovou stopu. To nejsou ty dopravy a tak, co si každý myslí, to vožení, to je marginalita. A oni vědí, že když to takhle budou dělat, takže všechno to jejich ozelenění, těch velkých Nestlé, Unileverů a další, stejně tak jako těch Carrefourů a Tesek a Kauflandů, že to zaplatíte vy, protože tady přesně bude to. A pak jim na to ještě ti evropští socialisté skočí a pomáhají jim to prosazovat a říkají, ano, vy za ty obrovské miliardy, které dáváme z evropského lítě břemesu, vy toho musíte dělat mnohem a mnohem víc. A oni jim tleskají a říkají správně, takhle to má být, protože pro ně jinak je, by to stálo peníze. Oni se naprosto vyhnou té ceně za tu ekologizaci. Jo? Takže když to vezmeme paralelu s elektrárnou, tak elektrárna prostě zaplatí za každou tunu emisí, kterou vyprodukuje. Takže když dělám z jádra, neplatím, když dělám z uhlí, platím jako mourovatej, když dělám z plynu, platím trochu mi, když dělám ze štěpky, neplatím skoro nic a můžu se rozhodnout. Ale po každé platím. Zatímco potravinář a obchodník celý to břemeno přenáší na vás, na tu zemědělskou prvovýrobu. Budu stručnější než Martin, dvě poznámky k tomu prvnímu, co se ptala kolegyně. Ta migrace na hranice, to byl ten příklad, měl jde upadávat. Čili ten rok 2015 jsem nezmiňoval, protože teď se obávám, že zítra je třeba zavřít hranice, ale předpokládám, že většina kolegů a kolegyň to pochopila. Za druhé, společenská objednávka vlády neznamená, že budeme mít zpátky okresní zemědělské tajemníky a rozepisovat do každého subjektu, co zrovna ten rok nemá dělat, Martine, to se nebojí, to si myslím, že to tady nechce snad už nikdo a ani stačilo ne. A co se týká toho, kdo je teda dneska ten problém, Martin popsal fungování Bruselu a na to v tom Bruselu musí být dva. Ti, co lobují a ti, co se nechají zlobovat. Takže problém je v tom, co tam dneska sedí. Na komisi, na úřadech a částečně i v hlediska parlamentu, když se teda nechají zlobovat zájmy těch, o kterých se tady bavíme, že tam mají tu sílu a dokáží ovlivňovat ta celoevropská pravidla. Na tom se asi shodujeme. Já k tomu přidávám, že ten problém pro všechny tady v sále, ne pro nás tady jen zastavám, pro kolegy a kolegyně v sále, tak je bohužel v této chvíli česká vláda a české ministerstvo zemědělství. Prostě neříkejme si, že za to může Brusel. Brusel neskrátil národní podpory, Brusel nezvýšil daň z nemovitostí. A tak dále, a tak dále. Takže tady bych si myslel, že společně těch prvků je tam víc. A už předám vám slovo kolegu. Já bych dodala ještě jednu věc, protože bavíme se teď, kdo za to všechno může v rámci těch podmínek, které jsou, ale první věc, prosím vás, první základní věc, možná hloupá otázka, bolí vás zub, kam půjdete? Já myslím, že všichni k zubařům, ne? Nikdo, každý k nás půjde, dát si spravit zub, aby mu udělal zubař. Víte, proč je to ta otázka? Protože teď se momentálně bavíme, já věřím, že zemědělci budou používat u voleb opravdu svůj selský rozum, že tady závisí, my vám můžeme bájet cokoliv. Já jsem do Stačilo šla za osobností a jen kvůli tomu, že já už nechci, aby za mě rozhodoval někdo, kdo tomu nerozumí.
kdo aby tam vlastně hlasoval a dal se zmást tím, že půjde někde na gól s někým a prostě domluví se právě proti nám ostatním. To jsou nesmysly. To znamená, že vlastně tohle, co tady máme, to je právě to, že vlastně ta administrativa Bruselu je rozbuněná a vlastně přípravu, kterou dělá komise, vemte si, jestli ten úředník tam výběr se dělá podle toho, že zná anglicky, ale ne podle toho, že vlastně je odborník v té další profesi, nebo že to zná, že v tom dělal. A ten připravuje rozhodnutí a pak ty europoslanci hlasují, ty, který vlastně bohužel ta většina, která tam byla a odhlasovala kupu nesmyslu, tak pak rozhoduje o každém z nás, ale bez toho, že by za to nesl nějakou odpovědnost. Takže tohle prostě jako opravdu tohle není možné, aby to dál pokračovalo. To znamená, že vlastně zatím musíme hledat právě tu neodbornost a to prostě, aby rozhodovali o nás ti, kteří o ničem neví. Děkuji. Tento taky funguje. Já než se vrátím k té původní otázce potravinové bezpečnosti a potravinové soběstačnosti, tak jenom v rychlosti tady na moji předřečnici zareaguji v té otázce té odpovědnosti politiků, kteří pro něco hlasují, a teď nemám na mysli jenom europoslance, ale poslance i v podstatě krajské zastupitele, protože my jako hnutí SPD máme v programu, a je to jeden z našich klíčových bodů, trestnou a hmotně právní odpovědnost politiku za svá rozhodnutí a odvolatelnost politiku. Pak, když zvolíte nějakého politika, nebo zvolíme jako občané nějakého politika, který potom dělá pravý opak, jako například některé vládní strany, nebudu jmenovat, no tak bychom měli mít možnost toho daného politika nebo ty dané politiky odvolat. A obdobně i ohledně té trestní odpovědnosti. Pak, když on svým rozhodnutím způsobí nějakou škodu, tak by za to měl být odpovědný. Tolik jenom k tomu, že tedy my jako hnutí SPD toto máme v programu a máme na to připravené v poslanecké sněmovně, máme na to připravenou legislativu. Potravinová bezpečnost a potravinová soběstačnost je také klíčovým bodem našeho programu hnutí SPD. Měli jsme to dokonce před parlamentními volbami v roce 2021 na samostatném letáku, který koloval. A asi jistě chápete, že každá politická strana netiskne 10 různých letáků, ale třeba jeden nebo dva, kde prostě vypíchne ty opravdu klíčové věci, ty priority. Máme připravený v poslanecké sněmovně zákon, asi jste o tom slyšeli, v poslední době tedy se o tom moc nemluví. Ta debata se vedla právě před těmi volbami v roce 2021 a možná i krátce po těch volbách. Návrh zákona na to, aby obchodní řetězce v České republice měly povinnost prodávat nějaké procento z české produkce. Byla za to kritika z Bruselu, Evropská komise nám řekla, ne, to nemůžete dělat, protože to porušuje jednotný evropský trh. No jo, ale už jsme si tady řekli, a vy to moc dobře víte, že ten jednotný evropský trh zemědělství prostě nefunguje. Pak, když by fungoval, tak musí být stejné podmínky pro zemědělce v Portugalsku, ve Finsku, v Česku a tak dále. A ty prostě nejsou. Tedy my toto máme jako prioritu, chceme, aby například producenti, chovatelé prasat, aby neměli takové podmínky, které mají, protože ta výkupní cena, já teď nevím ta aktuální čísla, ale omlouvám se, myslím, že to bylo 25 korun někdy před rokem, když to produkční cena byla nějakých 35 korun, jo, výrobní cena. Doufám, že to říkám správně, ale to prostě takto nejde. Takže potravinová soběstačnost a potravinová bezpečnost je naší prioritou. To je všechno, co bych tomu řekl. Já děkuju. Trošku se omlouvám, že jsme rozhodili to pořadí, ale jak je vidět, tak kandidáti jsou upáleni a je potřeba, aby si mohli promluvit. Teď poslední otázka z takového toho, řekněme, toho prvního dopoledního bloku. Přesunuli jsme se už blíž českým lhům a hájům.
Ta současná situace v zemědělství většinou je dneska označována samotnými zemědělci jako vlastně nejhorší situace od toho roku 89, situace, která je krizová a podobně. Víme, že je tady Green Deal, je tady konzolidační balíček a podobné záležitosti. A zemědělství prostě vyžaduje rychlou a zásadní pomoc, která tedy zatím od státu nepřichází. Ta otázka by tedy zněla, jestli zemědělci oprávněně žádají o zásadní pomoc za prvé a jak hodnotíte v této souvislosti zemědělskou politiku státu. A zde ptám se, abych teda, to nebylo vždycky jeden je první a jeden poslední. Chce někdo jako první? Dobře. Takže paní Dubravská. Děkuji. Já bych sem ještě navázala na tu potravinovou soběstačnost, na ten zákon. Pamatujete si, že vlastně tenkrát to byla iniciativa v podstatě vedení agrární komory s tím, že byli jsme naštěni, že zkrátka chceme tady diktovat a že máme trh, který všechno vyřeší, to je nesmysl. Jo? Takže momentálně nastavení systému vidíte na každém vašem podniku. Systém je nastaven tak, aby došlo k likvidaci zemědělství, aby došlo k útomu, protože ti, kteří produkují, tak právě nastaveným systémem, dotačním systémem, zásadně dochází k tomu, že ty platby, které jsou nastavené, se znižují. Máme jako jediná země nastavenou platbu, která průměr je 10%, u nás je to 23%, to znamená redistribuce, kterou máme my nastavenou, to nemá nikdo. Takže právě tímhle systémem se dnes vláda bojuje proti těm, který produkují, to znamená proti nám, který děláme základní komodity, děláme potraviny, dáváme je na trh a chceme je dostat k spotřebitelům. To znamená, že vlastně je to útlumová politika a naopak vlastně politika dnešní vlády je taková, že pomáhá, aby se sem dostávali dovozy. Všimněme si, když si vezmu euro a českou korunu, budou volby, to znamená, že vlastně jsou tam i umělé tlaky na to, aby vlastně ten kurz se v určitém systému podobal, nebo aby pomáhal víc dovozům, to znamená, to je jedna z věcí. Ta vláda má tolik nástrojů, který by nám mohla pomoct. Nejde jenom o peníze, protože peníze, to vidíte, to je zkrátka, každý poukazuje, dostaneš tolik dotací, dáš mi tolik a tak dál. Zmínili se ty nastavené platby nebo vepřové. Víte, že vepřové se každý týden je oznámení na burze. Já předpokládám, že dneska zase bude 2,20, ale zase vláda nás absolutně ničím nechrání. Ti, kteří děláte vepřové, tak víte, že sice německá burza ohlásí 2,20, ale víte, kolik platí svým vlastním? 2,26. To znamená, svoje zemědělce, svoje chovatele zvýhodňuje a nás tlačí, protože o tom, že tu je nějaká burza, tak o tom vědí všichni ti, kteří od nás kupují maso a masné výrobky. Takže ty nás pak tlačí a řeknou, no počkej, 2,20 bylo na burze, cena koruny šla, posiluje, to znamená, že vlastně v podstatě ty to nekupuješ za 55, když máš takovou cenu, nebo 54, ty by si mi to měl dát za 53, 52 a prostě z toho vychází. Ale nám přece nikdo nedá energii z týdne na týden za jinou cenu, nikdo nám nedá plyn za jinou cenu, to znamená, že vlastně základ. A já, jestli chci, aby jsem měla zaměstnanost, tak já prostě potřebuju i tím zaměstnancem ty finance dát, protože jinak ta kvalitní pracovní síla odejde. A nejen kvalitní, potřebujeme každého. Každého, kdo dokáže aspoň trošku pracovat. A dnes, nevím, asi ty statistiky taky sledujete, poprvně v České republice je vyšší podíl nezaměstnaných, jak je počet pracovních míst. To znamená, to, co jsme vždy měli, že teda máme volných pracovních míst, kdyby jsme všechny, kteří jsou nezaměstnaní, zaměstnali, tak ještě máme stále volné pracovní místa. Už se to otočilo. Ale kam to vede?
Hledají se řešení, aby jsme sem vozili Filipínce, aby jsme sem vozili ze třetích zemí levní pracovní sílu, ale to není řešení. Vždyť my máme milionové stroje, milionové investice. Vy přece nemůžete za traktor posadit někoho, kdo nemá základní školu, nebo kdo prostě vám tam za 10 milionů stroj zničí. To jsou nesmysle. To znamená, tahle vláda dělá všechno pro to, aby jsme tady neměli odborníky, to znamená od školství, každou oblast, na kterou šáhnou, tak všude to vlastně je za nimi spálená země. Školství, zemědělství, zdravotnictví, prostě všechno. A to souvisí právě i s tím, že když si vezmete na každém tom postu, ani možná u jedného ministerstva, ale u všech ostatních, jsou lidi, kteří s tím nedělali a kteří nevědí o tom sektoru. Můžou být i 100 poradců, ale to je nesmysl. To je jako kdyby v zemědělském podniku ředitel nevěděl, o čem to je a obklopí se 20 poradci a bude doufat, že ten zemědělský podnik bude fungovat. To je nesmysl. Takže tohle je velký problém. To si musíme vyřešit doma, ale co se týká eurovoleb, tam přesto, že si mnoho lidí neuvědomuje, ale ta legislativa, která se na nás valí z Evropské unie, z Bruselu, u té legislativy ty naše lidi musíme mít. A musí volit a musí hlasovat tak, aby to České republice pomohlo. Ne proti ní. Děkuji. Taky děkuji. Poprosil bych pana Haška. Děkuji. Vážená kolegyně, oni ty eurovolby jsou vlastně už podle některých dat takovou příležitostí, jak si vystavit účet té vládě. A to ve všech sektorech, včetně zemědělství. Zemědělství nevýmaje, je to ten první zvednutý prst, oni už se bojí sami, čekají, jak dopadnou na podzim krajské volby, možná nějaká parta v ODS už pošilhává, že do Bruselu pošle pana Fialu, no zaplať pánbu nebo potěž pánbu, to si vyberte. A pak tady v nějaké sestavě dovládne, ať už politická nebo úřednická a jiná vláda, je to jedna z možností. Jo? Neříkám, že to tak nutně dopadne a budou příštího parlamentní volby, to je asi jistota, to víme všichni. 120 hlasů na zkrácení volebního období se ve sněmovně nenajde. Takže ta hruza ještě rok a půl v jakékoliv sestavě. Za prvé. Za druhé, já jsem zažil 12 ministrů zemědělství, teď jsem si to psal, začínal jsem, jak doupala jsem, končím teď panem Výborným. To, co dneska předvádí vláda a ministerstvo zemědělství, taková likvidační politika vůči vlastnímu sektoru tady ještě nebyla. A je celkem jedno, jestli v minulosti ty vlády byly, že je vedla sociální demokracie, ODS, na ministerstvu seděli zástupci těch různých stran a zažívali jsme tam taky různý nápady k lesům, Budvaru a tak dále a tak dále. Toto tam nebylo nikdy. Jestli se máme bavit o tom, jako co je potřeba k tomu sektoru dělat hned, ty požadavky, co dáváte, vy jste ještě hodní a mírní. Pan Fiala říká, že jste zlí, protože si dovolujete před ten úřad vlády a blokujete tu právu tou technikou a tak dále. Ale to je nesmysl. Ta vláda už sama uměle rozděluje zemědělce na hodné a zlé a to je blbost. Už jsou jenom naštvaní a zoufalí. To si myslím, že je jakoby základní definice. Co se s tím dá dělat? Je to o politické prioritě pro každou jakoukoliv vládu a tady tato zemědělství evidentně jako prioritu nemá. Ten minister nedokáže prosadit ve vládě patřičné zvýšení peněz. Prostě Stanjura mu nedá navíc ani korunu. Naslibovány máte miliardy, na sociální máte naslibovaný, že se teda budou vracet peníze na domácí platby, máte naslibovaný další věci, jaká je realita. Žádný zvýšení se nekonalo, na daní z nemovitosti vám sáhli do kapes, vytáhnou další 2 miliardy a dokonce v rámci konsolidačního balíčku se dohodli, že nejvíc toho dnes se zemědělství v příštích 2 letech. Takže je jasný, že tahle ta vláda zřejmě svůj pohled na to nezmění. Co čeká tu jakoukoliv budoucí? Budoucí vláda musí začít tím, že bude definovat ten rozměr, který chce a požaduje po zemědělství a rozměr, nemyslím Martine, to ten rozpis až na každý jeden zemědělský podnik, co má dělat. Mluvím o rámcovém rozměru a to se váže právě na potravinovou soběstačnost a bezpečnost i pro případ různých těch krizových situací. Vláda podle mě by pro zemědělství měla stanovit něco podobného, jako si prosadila paní Černochová, to znamená, ona dneska říká, máme v zákoně 2% HDP. Tak který jiný obor by si to zasloužil než zemědělství, právě proto, že to musí být dlouhodobá perspektiva. Přece v zemědělství ty věci nejsou na lusknutí. Vy podnikáte s přírodou. Není jasné dopředu vždycky, jak ty věci dopadnou a plánujete středně a dlouhodobě. To není z měsíce na měsíc, z roku na rok. Takže vláda musí jasně definovat výdajové limity, musí jasně říct, jaké prostředky hodlá do zemědělství investovat, jakým způsobem nastaví výši těch národních podpor a tam se bude muset sladit s evropskými pravidly. O tom jsme už mluvili, že by nejlépe Evropa měla určit pro všechny stejná pravidla. Jinak tady není žádná konkurenceschopnost.
Možná, když se vypoví do budoucna kontrakt na americké stíhačky a vezmeme očividu zadarmo Gripeny, tak ušetříme přes 130 miliard. A když část těch peněz půjde do zemědělství, tak si myslím, že to bude jenom dobře. Děkuju. Taky děkuju, Martin Hlaváček. Já vás možná budu šokovat, ale já si dlouhodobě nemyslím, že bychom měli nedostatek peněz v zemědělství. Já si jenom myslím, že velmi špatně používáme. A vlastně o to je to řešení jednodušší. Takže když se podíváme na to, v jaké jsme situaci, teď na to se ptal pan Suchan, ale taky hlavně, co je potřeba do budoucna, tak já to řeknu velmi stručně. Já jsem byl hrozně smutný, když jsem po 2,5 letech, který jsem nechal ty první 2,5 roku života v Bruselu, víte, že se vyjednávala ta zemědělská reforma. Jak už jsem to zmínil na začátku, všechno, co nám chtěl Brusel provést, se mu podařilo. Nesnížili nám peníze, nezastropovali nás, žádná redistribuce nebyla kromě těch 10% povinná. Nesebrali nám VCSky, to, že propadly brambory, za to si můžeme částečně sami, protože nám tady chlapci říkali, že z toho udělají zeleninu, tak ať se nebojíme, pak se zjistilo, že takovýhle kličky už fungovat nemůžou. Gaeky, dřesy jsme udrželi v rámci nějakých limitů. Jediný úor, co tam naskočil, tak stejně než se zavet, tak se teďka zrušil. Takže já myslím, že v tomto jsme spodně ukázali, že když zemědělský nevládní organizace, politici vládní, že tehdy to tak bylo, a lidi v parlamentu fungují, tak můžeme dokázat všechno, co potřebujeme. A já jsem prožil 4 zemědělské reformy a vždycky jsme to obhájili. Problém a toho smutku byl ten, že hned jak se to skončilo, tak já jsem šel za panem Mikulou, to byl únor 2022. A poprosil jsem ho, aby ten strategický plán nastavil podle těch nově vyjednaných podmínek. Za mě to nejzásadnějším bodem, který ministerstvo schválně a často zamlčuje, je to, že nám se podařilo vyjednat, že my nemusíme mít jednotnou platbu na každý stejný hektar v republice. To víte, že předtím nebylo, ale nám se to podařilo v té reformě změnit. A za mě je to hlavní a základní parametr toho, aby se ty finanční prostředky, které dostaneme, a my každý rok dostaneme z té Unie přes těch 40 miliard minimálně, aby se nasměrovali tam, kam je potřeba. Politici tady 20 let hovoří o ovoci, o zelenině, o náročných plodinách, o živočišné výrobě, ale podívejte se na ten strategický plán. On vypadá pořád stejně, jako když jsme vstupovali do Unie, přestože víme, že touhle formou rozdělování peněz se akorát dostáváme úplně na druhou stranu, než se dostat chceme. A my jsme to nemohli udělat do toho roku 2023, protože ty pravidla nás zešměrovaly, ale od roku 2023 to udělat šlo. Mikula mě s tím vyhodil, místo toho se zaměřil na svatou válku za redistribuci a to je to, co bychom měli. Takže závěr jednoduše. Letos obecně naše zemědělství, ty hlavní komodity, které táhnou ekonomiku, jsou díky cenám na tom mizerně. Znáte jistu, takrát to byla 20 let, ta tu není. Letos je potřeba pomoci z hlediska finančního řízení za cash flow a nechat přežít. A hned jak to bude možné, a ten strategický plán už se teď po těch změnách, co jsme ještě odsouhlasili v dubnu, dá měnit dvakrát ručně. Že je to jenom o to, aby tady byla politická vůle. A je třeba změnit ten plán. A nebude to stát náš rozpočet ani korunu navíc. Je to jenom o tom, co podporujeme a jakým způsobem. Jestli tady chceme mít skutečně vyváženou zemědělskou revoluci, a jestli chceme podporovat to, co politici leta říkají, že mají, tak teď už můžeme. Tak to pojďme udělat. Děkuju. Děkuju za slovo. Já trošičku navázal na ty myšlenky, které zazněly, protože upřímně, nejenom zemědělství, ale zvláště i zemědělství, nám tady chybí trošku ta kontinuita, protože zase, jak se tady zaznívalo, že vlastně ta vláda se musí změnit, tak mi přijde, že pořád zůstala ta mentalita, že jedna vláda a ta druhá úplně obrátí pravidla a to úplně jinak. Mělo by tedy fungovat nějaká rovina toho, že ten strategický plán opravdu si nějak nastavíme, v nějakém koncentru, že se na to opravdu dohodneme na spektrem a potom ty vlády, i když jsou, dejme tomu v tom spektru trošičku někde jde, tak budou schopny na tom jednom plánu prostě dlouhodobě navazovat. Pochopitelně se můžeme opět pohybovat v nějakých metrikách, že to posune někam a trošku někam jinam, ale prostě chtěl by to nějakou kontinuitu, která dlouhodobě nám tady opravdu chybí. A pokud je ten dostatek peněz, tak já opět souhlasím s tím, že těch peněz je relativně dost, ale ta jejich distribuce je podmíněna trošku komplikovaně. Takže pokud bychom ty pravidla zjednodušili,
a více navázali na ty cíle, ty strategické cíle, které jsme si přesně stanovili. Ono opravdu je to o tom uspořádat nějakou širší debatu a tam se pobavit o tom, co jsou ty naše dlouhodobé cíle. Protože opět přijde, že naše politická reprezentace neví, co vlastně celkově pro nás, pro všechny, měl být vlastně nějaký ten cíl, který bude směřovat. Takže za mě by to chtělo volat nějakou opravdu širokou debatu, najít nějaký aspoň minimální průsečík, kam se vlastně v rámci třeba příštích 10-15 let chceme posunout a z tohohle průsečíku vybudovat nějaký směr, kterým pochopitelně v rámci nějakých oscilací prostě budeme směřovat. Potřebujeme kontinuitu, protože, jak tady už zaznělo, zemědělství není z roku na rok, i ta obrana se dá říct opravdu relativně rychle, ale pokud chceme opravdu něco změnit, tak musíme plánovat hodně dlouhodobě a s co největší shodou. Děkuji. Má někdo zájem hned reagovat, nebo dodržíme abecední pořádek? Vy jste připraveni, prosím. Jo. Debata je důležitá záležitost, ale já si pamatuju, když se naposledy projednával strategický plán společné zemědělské politiky, než bylo odeslán do Bruselu. Na tom veřejném jednání bylo to někdy 14. 15. srpna. Tak tam jeden takový mladý kluk z asociace soukromého zemědělství panu náměstkovi říkal, jak jako můžeme tady ten 900 stránkový dokument pořádně připomínkovat, když jste ho před měsícem dali k tomu připomínkování a nemám běžně. Tak tohle to je asi ta debata, kterou my jsme tenkrát úplně dobře nezvládli. Já se tady jako nechci úplně navážet moc do vlády, protože tady nikdo z těch zástupců není. takže jakoby můžeme se maximálně vymezit na to, že tu vládní garnituru tvoří lidi, kteří tomu oboru moc nerozumějí, nemají k němu vztah, nemají tam kontakty. Pamatuju si jednoho člověka, který, když jsem kandidoval do předsednictva strany zelených, tak mi říkal, vem si tady 8 pětlů brambor, ať tě zvolí místopředsedou, ať tam v té Praze někoho máme, protože jsme tady měli kdysi takového mladého lidoveckého kádra, ze kterého se stalo trochu, a teď to zprostí slovo nebudu říkat. Pan ministr Výborný, když nastupoval, pamatuju si, to bylo to skoro před rokem nebo někde na přelomu května, června, tak říkal, budeme moderní, zavádíme nový systém satelitního monitorování zemědělských územků, abychom zjednodušili prověřování jednoduchých žádosti. Jo. Po půl roce pan ředitel Zipu Dlouhý v televizním rozhovoru říkal, nenašli jsme jedinou IT firmu, která by nám byla prostě schopná dodat spolehlivý systém, nakonec nám to nějaký ITáci vyvinuli na koleni. A vysvětloval ještě, že státní zemědělský intervenční fond, který něco mezi 20 a 30 miliardama, jestli se nepletu rozdělí, myslím, že je to 20 letos, tak je jednou z nejefektivnějších údajně platebních organizací, platebních agentů Evropské unie, protože ten vlastní provoz stojí do 5 miliard. Jo? Ale tam si nezapočet ty člověku hodiny agronomů, evidenčních pracovníků, předsedů, ředitelů, který tyhle ty podklady zpracovávají, aby je potom nějakým způsobem někdo vyhodnocoval. Ta krize, která tady nastala, ta byla způsobena jednak tím, že předloně byly poměrně dobré ekonomické výsledky a zemědělská veřejnost netlačila na ministra, aby včas vyplácel jak zálohy, tak potom přímý platby. Nevím, jestli všichni máte všechny platby, ale já mám spousta klientů, kteří ještě čekají na některý z posledních dotací. Zároveň už jako jsme toho 15. května, kdy se dostáváme do situace, kdy musíme dneska prostě vytáhnout další jednotné žádosti. Ještě se tady omezím na dvě věci, a to je určitá kritika toho, jak byla nastavená redistributivní platba a zároveň nebylo nastaveno zastropování zemědělských dotací na nějaký úrovni, která odpovídá českému zemědělství. To je politická objednávka, je to celkem veřejný, lidi z asociace soukromého zemědělství a do dneška prostě řeknou, že to byla jejich podmínka podpory kandidujících stran vládní koalice, je to legitimní politický boj z mého pohledu, ale pak se dostáváme do situace, že to 1% zemědělců je ještě rozsekaný na několik zájmových skupin, které se nejsou schopný domluvit na těch nejzákladnějších, na těch nejzákladnějších parametrech a na ty politiky, které tomu nerozumějí, tudíž tlačí způsobem, který vede k nefunkční legislativě a k nefunkční byrokracii. Dneska jsou to podniky někde na úrovni 400 hektarů, pokud máte čistou rostlinku, až 2-3 tisíce hektarů, který v tomto systému trpí nejvíc. To znamená, často je tam ten předseda nebo ten ředitel zároveň agronomem, mechanizátorem, má na starosti 5 lidí, pokud má na starosti živku, tak má 18-hodinový pracovní šichty ve vrcholu
sezóně, ale už mu nesvědčí ta redistributivní platba, protože už je na to moc velký a zároveň nemá k dispozici úspory z rozsahu a musí všechno zvládat sám. To znamená, dneska, pokud se podíváte na výsledky těch největších zemědělských společností, tak většinou jejich zisk je tvořený čistýma dotacema a ten zisk znamená prostředky, které pak používají pro násilnou nebo nenásilnou akvizici menších zemědělských podniků. A možná ještě jednu věc, kterou tady jakoby zdůrazním, říkal mi to Jan Dykes z J&T Zemědělská, který je ředitelem, a ten mi říkal, veškeré věci, které já nemám zapěstované pod smlouvou, to znamená cukrová řepa pro jeden až dva cukrovary, jarní ječmen pro pivovary, brambory pro konkrétní šrobárny, pro mě jsou ekonomicky velmi nejistý, protože jsem odkázaný na tu komunitní globální ekonomiku, to znamená na trh, a to, jestli mi správný makléř ve správný okamžik dá správnou cenu, která není úplně pod nákladama. Čili tohle to je ten mix, když ho jako velmi zjednodušeně popíšu, který dneska dopadá na každý zemědělský podnik. A pokud my nebudeme mít jako český zemědělství nějaký dlouhodobý výhled, nějakou dlouhodobou strategii, jak právě pan Jurečka, který jsem citoval, nastavoval v té 2030, která stejně není dodržovaná, tak není možný dělat investice do větších provozů, není možný plánovat bankovní financování, není možný vychovávat si lidi a to zemědělství se nikam neposune. Děkuji a ještě než bude mluvit paní Školinková, jenom bych vás teď vás jako posluchače chtěl vyzvat. Vlastně v tomto otázku končíme takový, nechci tomu říkat, jakoby předpřipravený blok, ale teď se otvírá prostor a je zhruba hodinový na vaše dotazy, či vás chci vyzvat, abyste si sesumírovali dotazy, písemný dotaz tady od vás zatím žádný nemám. A teď bych poprosil paní Školinkovou. Děkuji moc. Já bych si chtěla zastavit ten čas a reagovat vlastně na ten Green Deal a trošku vlastně vysvětlit, co a jak s tím. Green Deal jako takový vlastně konzervativní projekt. Když se podíváme na to, kdo má většinu v Evropě, tak je to Evropská lidová strana, tam je třeba STAN, TOP 09, KDU za nás, potom jsou to socialisti, tam nikdo není za nás z europoslanců, jenom je tam jedna závislá bývalá europoslankyně za ANO, a potom jsou s podporou liberálů, což tam jsou právě europoslanci za ANO, ty tři zbývající taky. Takže když se podíváme na Green Deal, tak vlastně tady ty tři velké skupiny jako sformovaly tu jeho podobu, jak existuje dneska. Ten Green Deal vlastně vzniknul v reakci na klimatické protesty, které byly po celé Evropě, ale Ursula von der Leyen, která sformovala, jak bude vypadat. A vlastně potom ta její podoba byla i jako kompromisní s tím, co dělal Timmermans, že hodně jakoby zmiňujete, tak vlastně on si to asi taky úplně takhle nepředstavoval, ale nějaký kompromis tam být musel. Tak vlastně tak, zelená dohoda Green Deal počítá s tím, že se budou mobilizovat soukromé finance na to, aby jsme udělali různá opatření na zmírnění dopadů klimatu a na adaptaci. To se může dělat dvěma způsobama. První způsob je skrz technologie. A tady je vlastně přesně to, jak říkal tady pan Hašek, že vlastně ty firmy nezpochybňují nějaké klimatické cíle. Všichni říkají, ano, musíme do roku 2050 být klimaticky neutrální, do roku 35 musíme zmenšit o 55%, do roku 1990. Nikdo to nespochybňuje. A tady to se asi ani nezmění. Ale o co jde, je, že vlastně ty technologie dominují tu konverzaci o tom, jak se toho má docílat. A místo toho, aby jsme podporovali právě šetrné zemědělství nebo prostě obnovitelné zdroje, tak místo toho všechny ty peníze jdou do obrovských projektů, které ale my vůbec nevíme, jestli budou fungovat. A teď myslím třeba zachytávání uhlíku ze vzduchu. Myslím do určitý míry jakoby zelený vodík, jo, kdy vlastně vůbec není žádná jistota, že opravdu bude z obnovitelných zdrojů, ale bude třeba způsobem paliv. A tady to jsou všechno věci, který vlastně znamená, že peníze, které by měly jít jako nám vám, tak je prostě jdou těm velkým firmám. To je jedna věc. Druhá věc je prostě podpoření přirozenému fungování přírody. Vy jste zemědělci, prostě pracujete s krajinou, jako sami to dobře víte, že to prostě potřebujete. Ale to jsou přesně ty věci, které vůbec neprochází, protože přesně se zasekneme na to, jestli pesticidy mají být změněny jako o procenta nebo o totální limity. A já jakoby, vy vlastně všichni to říkáte taky, ale já prostě jakoby nemůžu úplně tomu věřit, když vím, že vlastně Green Deal měl sociální rozměr, který byl totálně vykuchaný a ty, kteří pro to hlasovali, vlastně byly třeba paní Konečná, anebo ano, za liberálové,
lidovci a konzervativci. Jakoby já vlastně bych chtěla vidět jakoby to hlasování, kde se podpořil ten sociální rozdíl. A vlastně to, co jako my říkáme, je, že vlastně tady to se musí celý předělat a hlavně se to musí řešit s občanama. To znamená jako s váma všema, jo? Jako nesmíme se mluvit s velkýma firmama a říct si OK, řekněte nám, jak to teda všechno zděláme, pak jim dát peníze a říct si jako tak asi se to úplně nepovedlo, tak to je špatný. Ne, my to musíme řešit s váma. A proto se jako i moc těším na tu diskuzi, co teď bude po tady tady naší formálnější debatě. A ještě jsem teda chtěla říct, že nejsem expert na národní zemědělství, já jsem na evropské politice, ale jenom zopakuju lepší implementace dotačních programů, který cílí opravdu na ty, kteří to potřebují, ne na ty největší, kteří to nepotřebují, podpora zaměstnanosti a samozřejmě taky kompenzace nákladních externalit, ale to už je na zemědělství už končí. Děkuji. A poprosím, pane Božka. Děkuji za slovo. Tak já bych s dovolením tu debatu vrátil tam, kde na začátku byla, tedy k té původní otázce, a to je tedy to, zdali my podporujeme požadavky zemědělců, zdali jsou oprávněné v souvislosti s těmi demonstracemi nebo s tou ohlášenou demonstrací. Já už jsem to tady říkal, samozřejmě ano. Ta prohlášení byla od našeho předsedy Tomia Okamury, od místopředsedy Radima Fialy a o další. Nicméně, já bych chtěl říct jednu věc. Ve chvíli, kdy vám někdo něco slíbí, tak já žiju ve světě, kde prostě se sliby dodržují. Podá se na to ruka a tak to platí. Já, když něco slíbím, tak prostě přesto nejde vlak. Ať už to je to, že někam přijdu, nebo že prostě něco udělám. Žil jsem 10 let v Japonsku, kde toto prostě platí úplně, jak by si řekl, do mrtě kosti. Jo? Tam se prostě podá ruka na spoustu věcí, například, a to je možná zajímavé, v Japonsku třeba zaměstnaneckém poměru nejsou takové prostě smlouvy zaměstnanecké, které máme my tady, ale v podstatě tam se podá ruka, řekne se, ty budeš mít tolik a tolik peněz, budeš pracovat tolik a tolik hodin týdně a tak to funguje. Já jsem za celých 10 let neměl jedinou pracovní smlouvu. V takovém tom prostě pojetí, který známe, že prostě to je x stránek nějakého textu. Měl jsem jednu stránku a tím to haslo. A všichni takhle fungují. Prostě podá se ruka. A ve chvíli, kdy vám minister, nebo tedy místopředseda vlády Jurečka, myslím, že to bylo na té akci v Lucerně před nějakými dvěma lety, ve chvíli, kdy vám on řekne, že tedy ty peníze nebo ta podpora zaměstnanosti na venkově, ty 3 miliardy na ty snížené odvody na sociální pojištění, jakože jo, že prostě, že to bude a že jako to je jasné, no tak prostě očekáváte, že to tak bude. A ve chvíli, kdy to není, no tak samozřejmě jdete protestovat. Jako proti tomu nemůže nikdo říct ani nic. To samé o těch 5 miliardách na národní dotace. To mám pocit, jestli jsem to tuto slíbil úplně jako první, to taky říkal, myslím, že Jurečka jako místopředseda vlády, že to prostě bude. No a o pár měsíců později prostě se to sníží na 2,7 a teď myslím, že 2,4 je ta aktuální výše. Takže prostě to je ten základní kámen úrazu, že se něco slíbí a pak to není. Pak, když by to bylo, no tak fajn, dobrý, slíbíme si to, domluvíme se na něčem a svět jde dál a prostě my, nebo vy, zemědělci, nebudete protestovat, protože prostě to, co jste si dohodli, nebo to, co vám bylo slíbeno, tak prostě platí. A uvedu ještě jeden případ, ten tedy není ze zemědělství, ale je to zase o těch slibech, které prostě byly a nejsou. Teplárenství. Někdy před nějakým rokem a půl se vláda usnesla, že bude jistá podpora, nechci zabíhat do detailů, že bude jistá podpora firma v teplárenství, protože se zvýšily energie, všechno je dražší a oni mají problémy a tak dále. Těsně před začátkem té podpory, asi měsíc a půl před začátkem roku 2024, někdy na sklonku listopadu, všim, že to bylo 23, tak najednou vláda řekla, hlejte se chlapi, sorry, chlapi ženský, prostě my to, jako my prostě ty peníze nemáme, jo, slíbili jsme vám to, ale prostě nebude to. No ale ty firmy na to byly připravené, že prostě ta forma té pomoci bude. No tak v tu chvíli prostě samozřejmě jakékoliv protesty jsou na místě, takže tímto odpovídám na tu vaši otázku, protože já jsem zvyklý odpovídat na otázky a ne zabrušovat do jiných detailů, takže ano, jako hnutí SPD, kandidátka SPD Trikolora, samozřejmě podporujeme a my tam budeme za ten týden.
Tak já děkuji a než budou otázky z pléna, ještě si chtěl předvyjádřit Martin Hlaváček, takže prosím. Jo, děkuji, já už jsem nechtěl, ale abychom tady uvedli na pravou míru, co tady bylo řečeno, prosím, jo, tady bavím, prosím vás, ano, ani teď se zastanu i tady jako konkurence, ani paní Konečná nikdy pro Green Deal nehlasovat, jo. A pojďme to už trošku demonizovat, co to je ten Green Deal? To je ten Green Deal. On je nějaký ten Green Deal? Ne, není. Green Deal je soubor asi 60 předpisů. No. A předtím, a to je pravda, tam jsme, tam, než ten Green Deal, těch 60 předpisů, ta Evropská komise navrhla, tak se odsouhlasil nějaký pravidla. A ano, tam se s tím souhlasilo. Proč? Protože tam bylo napsáno, že bude chránit přírodu, snižovat emise, že ten cíl bude pro celou Evropu jednotný, ne pro každý stát individuální. Pan předseda Babiš tam vyjednal, že je nutno přihlédnout k jednotlivé situaci členských států, že si každý stát bude moct zvolit svůj vlastní energetický mix a cestu, jakou těch cílů dosáhnout. A že, a to tam je taky, že se bude letět na to, aby to nezničilo průmysl a sociální úroveň obyvatelstva. To byl začátek, to byla východiska k Green Dealu. A pak přišel Timmermans, Ursula a další a přinesli na stůl něco přes 50 z těch více než 60 předpisů. Takže jenom abychom to uvedli na pravou míru. A u valné většiny z nich, které byly povinné, bychom nikdy pro ten Green Deal nehlasovali. A pak se bychom si ještě říct, co to je ten Green Deal pro průmysl, co to je ten Green Deal pro zemědělství a co to je ten Green Deal pro občany. Tak v průmyslu je víceméně vymalováno a tam je třeba udělat revize. Pokud nebude v Evropském parlamentu jiná síla než je teď, nikdo nedonutí Evropskou komisi k těm revizím. A zatím máme čas. A ty závazky tam jsou, ale parlament nemá, tady vám nemůže nikdo slibovat, že něco víc parlament nemá pravomoc předkládat žádný návrh. Parlament může pouze vynutit u Evropské komise, že když řekla za rok, za dva, za tři, bude revidovat ty cesty, protože to nefunguje, takže ona to udělá. A to je přesně to, co my chceme udělat. U domácností je částečně vymalováno, to jsou ty elektromobily a emisní povolenky na baráky, to budeme všichni cítit až v těch letech, co budou přicházet, jak nám to bude hezky. Včera jsem mluvil s jednou paní, co má na starosti bytový družstvo a tam už to cítí teď, protože oni už se na to připravují, už jim to zavádí, takže ty jsou z toho hodně vykroucený. No a pak máme náš Green Deal zemědělství, kde upřímně řečeno, kromě úhodu, který jsme nakonec zavraždili teďka v dubnu, definitivně, tak to všechno je v šuplíku. Ono to nezmizelo. Je to namyšlení. To, že jsme zavraždili pesticidy, že jsme nenechali schválit zákon na obnovu přírody, že se nepodařilo další předpisy prohlasovat, nebo že jsme zabili úplně taxonomii pro zemědělství a potravinářství, to neznamená, že máme vyhráno. Ty úředníci se třesou, oni to v tom šuplíku mají, to mají pořád schválený z roku 2019. Oni čekají, jaká přijde garnitura do Evropského parlamentu a jaká z ní vznikne Evropská komise. Proto já všem říkám, jsou ty volby tak hrozně důležitý. A to, co tady říkala Jarka Lubračská, je pravda, to jenom kvantifikuju 70. Když jsme vstupali do Unie, bylo to jinak, ale tím, jak posunula Lisabonská smlouva, 70% předpisů, který každý den ovlivňují naše životy, pochází přímo z Bruselu, nikoli z naší poslanecké sněmovny. A čím víc jsou ty politiky společný, jako třeba to životní prostředí, tím je to samozřejmě nic, takže to jakém na upřesnění mluvám se to nic vám zase mluvím. Českým zemědělství, které jste tady popsali situaci, o které dneska jsme. My jako zemědělci v tom veřejně pracujeme na rovinu. Z té diskuze jsem víceméně naštvaný, protože vlastně jste řekli, že jsme se dostali. My to sami víme, že máme s tím každý den, jak konkrétně chcete pomoct tomu Europarlamentu nám. To stačí. A hlavně vnímám, každý má ty jiné pohled na to zemědělství a někdo víte, kde je zemědělství a někdo víte, kde je takže slyšeli jste dobře otázku, vy se hlásíte, tak prosím. Tak první řadě
Zhodnotili jsme tu situaci, to je pravda. Na základě toho zhodnocení je další věc, to znamená samotné hlasování v Evropském parlamentu. To znamená, to je jediné místo, kde můžeme ovlivňovat jako europoslanci legislativu. To znamená, že jestli máme pomoc České republice, tak ty věci, které jsou tam připraveny, tak navážu na, teď před chvíli na Martina. Ty věci se nesmí schválit. To znamená, že vlastně v zemědělství máme výhodu to, že to nebylo schváleno, ale to neznamená, že prostě necháme to tak běžet. Pokud by poslanci postupovali tak, jak jsou teď momentálně, tak by to schválili. To jedině proto, že teď začaly protesty v tom minulém roce, a tady se to o tom nemluvilo, myslím v rámci České republiky, kdo se nekouká na nějaké ty stránky, které nejsou bloknuté a tak dál, nebo nejste přímo v kontaktu, tak by se ani nedozvěděl, jak ty protesty vypadají i v Belgii a kdekoliv. Takže zásadně vlastně nesouhlasit s připravenou legislativou, která momentálně tam je připravená a čeká, to je první věc. Druhá věc, určitě se byl mi nesmysl, kdyby jsme, jestli vám to někdo slíbí, tak to je to, co se říká, že nikdo vám nedá tolik, kolik já vám slíbím. Jestli vám někdo slíbí, že zásadně změní systém dotací, to znamená, že všichni budeme mít stejně a tak dále, určitě ne. Ale je to o tom, že vlastně legislativa, která se bude schvalovat, musí být schválená tak, aby jsme měli možnost na té národní úrovni, aby jsme měli možnost na národní úrovni připravit podmínky. V Bruselu je schválený, máme tady zákon o významné tržní síle, vychází ze směrnice. Ta směrnice nechala pro všechny země otevřené možnosti. A víte, co jsme udělali my tady? My je vůbec nevyužíváme. My naopak jsme ten zákon o významné tržní síle schválili tak, že jde proti nám. Další věc. V Bruselu se nesmí schvalovat, nesmí být schválené to, k čemu to stále vede, že prostě velcí jsou špatní, malí jsou nejlepší. To je nesmysl. Buď ten zemědělec dodržuje ty pravidla a funguje, nebo to není zemědělec a je to pobírač dotací. To znamená, že vlastně, jestli ty peníze, které jdou do zemědělství, jestli přinášejí opravdu pro ty občany a pro zemědělství jako takové i nějaký přínos. Takže to je další věc. Mluvil se tu o rozpočtu. To znamená, zase, jedna věc je rozpočet v rámci Evropské unie, a tam zase je vlastně možnost, protože ty europoslanci mají šance a mají možnost setkávat se s lidma ze všech zemí. To znamená, že vlastně tak, jak to využívá Martin Hlaváček, aby měl ty informace, tak zase oč líp se vyjednává a oč líp se pak komunikuje, oč líp se pak hlasuje, když víte, že některé věci mají Němci jinak, Italové jinak. To znamená, že vlastně z těch příkladů prostě reálně zabezpečit to, aby byly stejné ty výjimky. Protože dneska vám někdo řekne, že Finsko malá země, ale přesto, že Finsko malá země, tak si dokázalo vyjednat výjimky pro vlastní zemi. Předpokládám, že víte, že Česká republika, Slovensko, Itálie a ještě myslím Španělé, jsme měli výjimky do období moru, z identifikace prasat, pokud to bylo vlastně, myslím, jedna nebo dvě prasata. Tam jsme to tenkrát vyjednali a vlastně přesto, že všude v ostatních zemích platila povinnost od první farmy a od jedného kusu, tak u nás, vzhledem na to, že teda máme jiný systém hospodaření, tak právě proto tam byla ta možnost, že byly tyhle výjimky. To znamená, to je základ, který europoslanec může udělat. Hlasovat tak, aby podmínky pro zemědělce byly opravdu pro fungování a to, co je nastaveno, to je nutné zásadně odmítnout. A tam ale bude nutná spolupráce rozumných europoslanců. Proto já říkám, že vlastně je nutné ne volit stranu, ale volit konkrétního člověka. Protože ten konkrétní člověk bude mít odpovědnost. Ten konkrétní člověk se musí zodpovídat, kterému dáte hlas. Děkuji.
Tak já předpokládám, že stejná otázka pro všechny, takže já navážu na kolegyni a spíš rozšířím ještě to, co řekla, protože to vám tady vlastně můžeme říct takto všichni. Jo? Podle toho dneska, jak je nastaven mandát evropského poslance, jak jsme si řekli, on nemá vlastní právo legislativní iniciativy, nemůže sám předkládat návrhy, tak jako tady v České republice z hlediska zákona, jo. Navíc k tomu, že teda hlasuje o návrzích komise, a tam pokud budou připraveny jakékoliv, a já se omlouvám, řeknu to natvrdo, prasárny, směrem k novým členským zemím, novým uvozovkám, už jsme tam 20 let, ale včetně České republiky, tak zabrání tady těmto věcem, to je za prvé, ten rozpočet, to zmínil už Martin, paní kolegyně to navázala. Samozřejmě je to intenzivní práci ideálně taky v příslušném výboru. Jo? To znamená usilovat o to, aby pokud bude člověk zvolen do Evropského parlamentu a jde tam s tím, že chce primárně hájit zemědělství venkov, bude to záležet samozřejmě taky potom na debatě frakcí a podobně, to není tak jednoduché, že každý se tam přihlásí a automaticky jde tak, kam chce, ale ideální je dostat se do toho zemědělského výboru. Za další, to není formální, co teď řeknu, ale ten evropský poslanec by měl samozřejmě být v kontaktu jak s těmi kolegy z jiných členských států, hledat spojence pro ta hlasování ve své frakci, ale třeba i napříč frakcemi, ale být primárně v kontaktu tady v České republice se stavovskými organizacemi, s vámi zemědělci, zemědělskými podniky. Jsou europoslanci, o kterých jsem 4 roky jako občan, ani neslyšel, nevěděl jsem, když začala kampaň, že ti lidé sedí v Evropském parlamentu a reprezentují tam údajně Českou republiku. To, co teď řeknu, není na Martina, který je tady jako jediný z nás europoslanec. Doufám, že mám dobrou informaci, o nikoho jsem se nespletl. Víte, ten problém u řady lidí je, že jsou zvolení občany České republiky do Bruselu a za pár let zastupují Brusel v České republice a ne Českou republiku v Bruselu. Tak já vám říkám za sebe, já doufám si říct, že snad každý tady z dalších kolegyně kolegů to řekne taky, pokud bych dostal ten mandát a šel zastupovat vás jako občany České republiky do Evropského parlamentu, tak tam jdu proto, abych zastupoval vás. A nikoli, aby si mě opočeli ti bruselští lobbysté. No, čili není to kandidatura kvůli bruselským chlebíčkům a potom nějakému indexu, že když tam sedíte 5 let, máte nárok na eurodůchod, ještě k řádnému důchodu, který pobíráte v konkrétním členském státě. Když jsem říkal něco o budování nějakých hlasovacích podpor, tak já už jsem naznačil, kam by se ubírala naše pozornost. A ne všichni s tím budou souhlasit, ale myslím si, že velmi podobně řadu věcí uvidí kolegové na Slovensku, v Maďarsku, částečně v Polsku, ne zdaleka ve všech věcech, ale třeba taky v Rakousku. A jde o to hledat i další spojence, to jsou příklady, tím tu množinu neuzavírám. No a ještě jedna věc, pokud ten europoslanec bude dostatečně aktivní a ta strana se stane jaksi součástí toho evropského parlamentního systému, je to taky o přístupu do médií. A řekněme si na rovinu, že ne všechny politické subjekty mají rovný přístup do médií. A to dokonce ani ne do médií veřejné služby v České televizi. Teda v České republice, nechtěl se jmenovat, ano, tak jsem měl na mysli Kavčí hory, já to řeknu natvrdo. Jo? Čili naše televize je o tom, jak říká Václav, o jakých otázkách si budete debatovat po dnešním obědě a zároveň vám řekne i ty odpovědi, co si máte myslet. Já když jsem tam byl naposled, tak Václav Moravec se mě zeptal, pak si sám odpověděl, já jsem mu řekl, pane Moravče, děkuju za otázku, za vaši odpověď, a teď vám řeknu, co si myslím já. A od té doby už mě nezvali. Jo? Čili jde o to, aby evropští poslanci taky v České republice veřejně diskutovali ve veřejném prostoru o těch vašich problémech a požadovali řešení. Právě protože je tam široká návaznost mezi tou evropskou národní politikou v celém rezortu zemědělství, tak evropští poslanci by tady měli být ti, kdo budou bušit pomyslně na Těšnově na vrata a nejenom 22. května, že se tam přijdou vyhodit před ty traktory. Všichni. A měli by to dělat kontinuálně a měli by kontinuálně atakovat českého ministra, české zastoupení, být v kontaktu s úředníky ministerstva zemědělství, že jo. A vlastně pomáhat tady v této věci přenášet ty názory zemědělské veřejnosti. Čili je to o mnohem širší paletě možností, než jenom formálně tom hlasování v rámci účasti na plénu, ve výborech a určitě největší údaj o tom bude mít Martin, protože prakticky tam sedí v tom Evropském parlamentu, jak mě doplní, ale já jsem se vám snažil říct můj pohled, co všechno pro to člověk může udělat v situaci, kdy tam teda bude evropským poslancem. A samozřejmě za nás dodávám, evropské volby jsou podle nás první etapa změny současné vlády v České republice. Je to ten pomyslný kamínek, který může spustit lavinu a nejpozději na podzim příštího roku by měl znamenat výměnu té vládní garnitury. Bylo by to krásné mít ty dlouhodobé plány, sednout si k tomu kulatému stolu, domluvit se a říct, tak to bude vypadat zemědělství, zdravotnictví, sociálka, důchodový systém příštích 10 až 15 let a sice se budou střídat vlády, ale ty základní směry budeme držet.
Já se obávám, že bohužel to je hezký sen, ale realita jen ukazuje politika v posledních letech a třeba otázka kolem důchodové reformy je úplně jiná. A proč to říkám, a to je poslední věta, to já jsem zažil před 20 lety práci zemědělského výboru v poslanské sněmovně. A tehdy tak fungovalo. Bylo jedno, jestli zrovna předseda toho výboru je z jedné nebo z druhé strany, jaká je většina, zemědělský výbor v drtivé většině věcí rozhodoval konsensem. Neprobíhaly tam žádné takové tvrdé ataky, nějaké podrazy, že se něco řeklo, pak se to neudělalo. A taky si myslím, že kdo je tady pamětník z té doby, tak ví, že v té době nějaká kontinuita té zemědělské politiky a státní politiky byla. Tak byl bych moc rád, kdyby se tato věc projevila i po příštích volbách tady v České republice, nejenom teď v Bruselu. Děkuju. Děkuju a hlásím se další. Já bych jenom v krátkosti k tomu dotazu a pak bych reagoval tady na pana Haška. To, co říkala paní Dubravská, naprosto podepisuji. Nebudu se k tomu vracet, abychom to neopakovali, ale v podstatě důležité je, a to je ta reakce tady teď na pana Haška, aby ten europoslanec, který bude zvolený, aby měl možnost, aby měl tu reálnou sílu něco prosadit. A ve chvíli, kdy budete jako europoslanec sám, tak neprosadíte nic, už to tady někdo předtím zmiňoval. Hnutí SPD je ve frakci Identita a demokracie, konzervativní euroskeptická frakce, Marine Le Pen, Geert Wilders, Matteo Salvini z Itálie, to jsou všechno naši partneři a kamarádi našeho předsedy Tomia Okamury. A my tam budeme. A my v rámci této frakce jsme schopni prosadit to, na čem se dohodneme. Ovšem pakliže tam budou tací, kteří nebudou v nějaké frakci, a rozhodně ne ve frakci Identita a demokracie, tak prostě neprosadí nic a můžeme si tady říkat, co chceme. Takže jenom to reakce na pana Haška. Děkuju. A další už se připravoval Martin Valáček. Děkuji. Já myslím, že jsem jako jeden z mála mluvil právě dopředu, nikoli v tolik dozadu těm ocením, ale možná já to shrnu na to, co jste se ptá, myslím, že se to zaslouží přímo odpovědět. A zmíním to, co já považuji za nejdůležitější, co nás čeká. První bude ten rozpočet. A musíme obhájit rozpočet pro evropský zemědělce a lokaci pro nás, pokud možno zase nějakým způsobem vykonvergovanou, a musíme 100% zabránit té renacionalizaci. A já vám dávám jet na to, že ta komise to navrhne. Pak přijde další reforma. Už koncem roku by se měla opět, my jsme nevlezli ještě ani do týhletý a už zase jsou tam nápady. Zase podle toho, jak bude vypadat, já to předvídám asi následovně, krom té renacionalizace tam bude opět zastropování natvrdo na konečného příjemce. Na to se všechno chystá a nejvíc to táhnou evropští socialisté. Budou to táhnout dál, pro ně je to slogan. Svatá válka proti někomu, kdo vytváří zisk, ale to nás asi u těch levicových formací nepřekvapuje. Tam asi bude mít Jarka trošku případně problém, protože ta jejich komunistická frakce tam má na to stejné názory. Tam asi to bude složitější a to prosadit. A potom je tu další úvaha navrhnout, co jsem říkal, emisní povolenky na zemědělsko-potravinářský řetězec. Takže to je další věc, proti které já budu zásadně vystupovat. Naopak, já chci prosadit tu druhou věc, a to je to, aby obchod a zpracování přispívaly na tu ekologizaci prvovýroby. To znamená fond, do kterého by přispívali obchodníci především, který by se ale používal v rámci jako další dodatečný zdroj pro financování PRVčka, to znamená rozvoje. Určitě přijde znovu to, co tady někdo říkal, omezování živočišné výroby. A víte proč? Protože za pár let, za dva, za tři roky, tím, jak nabíhají ty redukce emisí v průmyslu, tak zemědělská kapitola začne svítit, jako ten, kde se vlastně zatím nezredukovalo nic. Přestože platí ta logika, co jsem říkal na začátku, že my už jsme zredukovali za 25 let tolik, ale na to nikdo nekouká, tak ta poptávka tady bude. A proti tomu já se budu nadále bránit z těch důvodů, který jsem už tady uvedl. Tak. A možná dobrá poznámka, co tady měl pan kolega. Zvažte prosím, já někomu nebudu říkat, koho má velká, jak zvažte taky prosím, jak reálný je, že ten někdo tam něco prosadí. Tady se moc omlouvám, ale vy dobře víte, že ta vaše frakce, ta Identita a demokracie, kde je SPD,
je naprosto izolovaná. Dokonce většina parlamentů má, my jsme teda to obvykle nedodržovali, ale to nic nemění v tom, že ta většina, co hlasuje, má zákaz hlasovat k čemukoliv, co oni navrhnou. Oni nemají šanci dostat žádnou důležitou zprávu v Evropském parlamentu a prosazení něco ze strany Identity a demokracie, kde SPD s panem Kamurou se limitně blíží nule. To jsou fakta, naložte s nimi, jak chcete, ale bohužel. Já říkám často bohužel, protože my řadu i věcí, které tam byly, jsme podporovali, ale realita té bruselské matematiky je taková, jaká je. Podobně, a je mi to líto, to platí i o KSČM, protože ta levicová frakcička malá komunistická tam je v podstatě nejmenší, pravděpodobně bude ještě menší. A co je podstatné? Podstatné je, abyste v té dané politické skupině měli co nejvíc poslanců. My máme šanci být druhý největší, co se státu týče v té politické skupině. A tam, tam platí právo, jak my říkáme, platí právo silnějšího, to znamená nejprve si volí ty největší politické skupiny a v nich potom si volí to, co jednak chtějí dostat a čím se chtějí zabývat, co chtějí prosazovat ty národní strany v ní. Proto všechny varuju, abyste se pak nedivili, kdo by třeba měl chuť volit současnou koalici Spolu. Vemte si, že to je slepenec lidí, který se pak rozprsknou každý do jiný politické skupiny. Takže i když by měli třeba, já nevím, 6 poslanců, europoslanců, tak ale oni, kus půjde k konzervativcům a kus půjde k lidovcům. A tím si právě snižujete tu sílu tam cokoliv prosadit. Proto my se snažíme cílit, aby nás bylo co nejvíc homogenní v jedné frakci a nám se klidně může stát, že budeme po Francouzích druhá největší síla v té třetí největší frakci. Takže tolik jenom k té matematice a vlastně realitě toho potom tam jsou. Děkuji, budeme pokračovat, ale jestli dovolíte, teď už tady dlouhodobě chce také reagovat na ta vystoupení paní Školenková, takže prosím, máte slovo. Děkuji. A pak budeme pokračovat, samozřejmě. Já budu trošku reagovat na to předminulý vystoupení. Jako takhle, já úplně nechci, aby se tady to zvrhlo v nějaké jako poměřování frakcí, jo. To je nějaké zdravé, prostě není to úplně asi atraktivní, ale stejně, už taky chtěla uvést nějaký informace na první míru. Na první jakoby to pravidlo, že se z SPD nebo z IBS vlastně nevyjednává a nespolupracuje se na těch legislativních návrzích, to teďko porušil Saša Vondra z ODS. Takže vlastně jako já, když si představuju, jak bude vypadat jako nadcházející Evropský parlament, tak si dokážu představit spolupráci ODSky, ano, stanou tupky, protože jsou v lidovcích, a potom možná jako krajní pravice, když řekneme na IDE, do čehož počítám SPD, asi pro, tam asi taky budete, nebudete? Nemůžou být. A asi taky jako, asi taky stačilo, protože si nemyslím, že je to tam úplně budoucnost v té frakci levice. Jako už to na tu chvíli. Jedna strana. Nechtěla jsem urazit, stačilo tím, že bych řekla, že hlasovali pro něco z Green Dealu. Já jsem chtěla říct, že vždycky hlasovali proti jakémukoliv sociálnímu rozměru. To znamená, že třeba když se hlasovalo o sociálním klimatickém fondu, ze kterého měli peníze, nebo mají pořád, jako to bude fungovat, tak právě trošku menší, mají napřímo občanům na kompenzaci právě těch jakoby zelených iniciativ, tak třeba tam to bylo jako velmi, velmi velkým způsobem oslabeno. Já teď bych to jenom jako shrnula, co je tady teda na výběr. Vy si vlastně můžete vybrat určitě, jako tady přístup všechno zrušíme, budeme hlasovat proti všemu a neprosadíme vlastně žádnou jako ekologickou iniciativu nebo tak, což je asi tak jako jediné, co se v tom dá udělat. Jako já tady neslyším vlastně alternativu. My víme, že prostě ty věci se dějou, že je potřeba na ně reagovat. A tím, že jako ty věci jenom zrušíme, nebo třeba nebudeme hlasovat pro ten sociální rozměr, tak to pro mě není řešení, ale určitě je to jako možnost. Další možnost je vlastně nahrát tomu průmyslu, to si myslím, že říkal tady pan Hlaváček, vlastně říct, OK, my vás budeme nějakým způsobem deregulovat, klíčový slovo taky konkurenceschopnost, která jakoby, ale za ní se často schovává třeba právě oslabení práv zaměstnanců, ale taky můžeme udělat legitimní směr. Já bych chtěla říct, co jako nabízíme konkrétně my,
A to je prostě to, že změníme celou tu spolupráci takhle, aby to nebylo s velkým průmyslem, ale aby to bylo s lidmi. Prostě všechny ty věci, které se dějou, tam musíme pozvat někoho ze zemědělského družstva, nebo z odboru, nebo z občanů. Jako to je to řešení. A samozřejmě, jak my můžeme si říct, nechceme dělit na bohatý a chudý, ale myslím si, že je docela důležité si říct, jakým způsobem vlastně ta situace je pokřivená vlivem těch velkých hráčů. A jako chápu, že prostě tady ty vize všechno zrušíme, můžou být lákavý, ale když se podíváte na to, co je opravdu možný prosegy v tom Europarlamentu, tak já říkám, že tady to akorát bude do rukou těm velkým hráčům a rozhodně ne obyčejným občanům, kteří potřebují pomoc, potřebují lidi, kterým budou pomáhat a opravovat ty věci tak, aby byly namířeny na ně. Dobře, děkuju. Teď směrem tady ke kandidátům. Za prvé dostanou možnost vyjádřit se a odpovědět na otázku ti, kteří ještě tu možnost neměli, to znamená dva pánové P. Pak dostanou možnost zareagovat na Martina Baváčka, dva z krajního, z druhého procesu. A pak budou následovat opět otázky a odpovědi, pokud budou. A chci požádat kandidáty, aby ve svých vystoupeních umenšili to, že se budou vyjadřovat preferencím toho či onoho hnutí nebo skupení. To je na vás, koho si vyberete, a ty jejich odpovědi mají samozřejmě vám pomoct se lépe zorientovat, ale nebudeme tady, nebudou kandidáti mezi sebou hodnotit jeden druhého. O to je chci požádat. Pokud to nedodrží, ukončím. Tak, prosím. Tak, co může europoslanec udělat v těch následujících letech, pokud budu mluvit za stranu Zelených? První věc, my máme nějaké množství prostředků věnovanou společné zemědělské politice, která se zohledněním inflace dlouhodobě klesá na jedné straně. A zároveň máme tlaky evropské veřejnosti, potažmo politickou objednávku na nějakou celkovou ekologizaci a modernizaci. Tyhle ty věci nejdou dohromady. To znamená, úplně tou první věcí je navýšit prostředky na zemědělskou politiku, se kterými pak disponují národní státy, protože pokud chceme splnit nějaký klimatický, ekologický cíle a dát prostor tomu sektoru, aby se nějakým způsobem adaptoval, tak to nezvládne bez finanční dotace. To je úplně ta první záležitost, která se vlastně týká už následujícího roku. Druhá věc, v roku 2027, a ty diskuze už jakoby začínají probíhat, ale rozběhne se to na plnohodnotném parlamentu, máme nový programovací šestiletý období společné zemědělské politiky a já si myslím, že obecně politická scéna by se měla poučit z toho, že většina z opatření a dotačních pobídek stahující zemědělský politik ještě ani nebyla zavedena, byla odkládaná, když vezmu erozi, tak o tý se mluví minimálně 3 roky. A potom v terénu, když jdete prostě za nějakého zemědělského družstva, tak vám řekne, ale já nevím, jestli tady budu moc dělat ten striptil nebo nebudu, protože zase to budu žili o nějaký rok. Jo. To je přesně ta nejistota, která je úplně klíčová pro zemědělce, která je daná tím, že zjednodušeně řečeno, když máte strojní výrobu nebo máte tovární výrobu, tak máte 3 rozměry, máte jednoznačný přísun materiálu, máte nastavovaný odběratele, je to určitý množství omezených proměnek, se kterýma se dá podnikat, dá se plánovat, dá se brát úvěry, dá se najímat lidi. V zemědělství zvířata nejsou úplně předvídatelný, počasí není předvídatelný, víme, jak je těžký najít odborný zaměstnance, lidi do živky nebo i dobrýho traktoristu. To znamená, pokud ta politika, tak jak bude vyjednávaná od roku 2027, nebude spolehlivá a nebude možný na základě ní dělat investiční opatření, tak v podstatě nemá smysl a ty prostředky, které tu zemědělství potřebuje, tak ta společnost prostě nebude do budoucna dávat. Tak to je pro mě jednoduchá odpověď. Samozřejmě, a tady můžu pochválit třeba pany kolegy, ano, tak byl tady nějaký monitorovací výbor společné zemědělské politiky, rozvoje strategického plánu společné zemědělské politiky, chodili tam,
Je to ten převodník mezi Bruselem a mezi ministerstvem zemědělství. A pokud europoslanec zná tu realitu, zná konkrétní problémy konkrétních zemědělců, tak dokáže na to ministerstvo vysvětlit, jak to napsat tak, aby to ve výsledku nějakým způsobem fungovalo. Jinak tady máme byrokratický drahý systém, který neplní ani ekologickou objednávku, ani produkční objednávku. A poslední dvě věci, které tady mám, my máme obecně problém zemědělství s lidma. Teď je to nějakých 90 tisíc zaměstnanců nebo podnikatelů, kteří v tomto sektoru pracují. Částečně se to dá vyřešit tím, že budeme schopni uvolňovat migrační kvóty a budeme schopni regulovat příliv zaměstnanců, kteří potom pracují hlavně v těch karabínek nebo na polích. Druhá věc je, že součástí našeho politického programu je v podstatě i potřeba dostat mladí lidi do zemědělství, a teď nemyslím prvních 150 hektarů, ale skutečně první hektary lidí, kteří jsou takový blázni, že začnou dělat na 2 hektarech ručně biozeleninu a pak je prodávají na farmářském trhu. Tam není bankovní financování, tam jsou pro ně strašně složitě dostupné dotace a administrativa k vedoucí. To znamená, většina těch lidí mi řekne, já si vezmu nevratnou kličku na 40 let, ale jinak nemám prostě šanci dostat se k půdě. Jo? To znamená, vracím se zpátky k tomu, co jsem říkal. Část těch dotací v tom budoucím strategickém plánu je potřeba podmínit lokálním zpracováním a lokálním prodejem, aby to dávalo lidem smysl. Poslední věc, která se řeší teď aktuálně, jsou naprosto nedostatečné prostředky na úrovni pojistných fondů pro krytí klimatických rizik. To znamená, bude potřeba, a to se týká všech zemědělců, kteří hospodaří, hlavně v těch zranitelných plodinách, ať už je to právě třeba víno, ať už je to vina réva, ať už je to ovoce, případně zelenina, navýšit prostředky, které pak je schopná relativně rychle disponovat národní vláda na krytí pojistných rizik v důsledku těch klimatických změn, které se pravděpodobně budou ještě 50 letí zhoršovat. Děkuji. Taky děkuji a prosím posledního. Tak já se pokusím extrémně stručný, protože mě reálně zajímají víc vaše dotazy a přijde mi, že toho tady nevěřitě se předáváme. Každopádně na začátku bych si taky trošku poměřil frakce, protože v Česku si se volte jako maličká ta skoro neznámá strana, ale v Evropě už prostě partnery mám, ta strana je celoevropská, tak máme dva europoslance a tudíž, když bychom se tam dostali, tak reálně ty spojence prostě napříč Evropou mít budeme, protože ta strana je tam má. Takže tohle bych se úplně nebál, že hledání spojenců, v tom jsme o krok napřed, bych řekl. Každopádně pokud o ty konkrétní návrhy, které bych třeba já individuálně navrhoval, ale prosazoval, protože bych měl aspoň to základní právo je přinést se do rozpravy, tak je nějaká deregulace automatizace, protože to nám tady brání reálně jenom legislativa, takže nás to nestalo ani korunu nebo ani euro. Potom opět deregulace tak geneticky modifikovaných plodin, protože opět nebude nás to stát nic, ale dá nám to něco, co prostě můžeme využít. A následně další podpory inovace v rámci toho, co se dá dělat, že třeba agrivoltaik, opět nemůžeme ji tady dělat, jako nic, co by stát nestalo vůbec nic, nebo prostě vůbec nic. Ale tím, že my to dovolíme, vůbec jako na ty podmínky, to půjde připravit, tak v podstatě o tomhle nebude takový problém diskutovat, protože je to opět něco, co nic nestojí, nevyvolává to nějakou extrémní rozepři, ale zemědělcům to už něco poskytne. Takže já bych se zaměřil na tohle konkrétní, možná menší návrh, není to nic tak strategického, to je opravdu věc té větší diskuze uvnitř frakce. Ale těch malých návrhů, kde očekávám, že ten střed byl minimální a zároveň ty dopady pro zemědělce byly automaticky pozitivní. Prostě jsou to malé kroky, ale malými kroky můžeme dosáhnout dobrých věcí. Děkuji. Taky děkuji. Poprosím vás o mikrofon. Tak já musím zareagovat na tu, nebo musím zvednout tu hozenou rukavici, která tady byla. Viděli jste tady tu demokracii, která funguje v tom Evropském parlamentu. Prostě my se s někým bavit nebudeme a tak to prostě je. Ten Europarlament tak to funguje teď v tomto složení. Nicméně z průzkumu veřejného mínění je vidět, že strany, které jsou sdružené stejně jako hnutí SPD, ve frakci v Evropském parlamentu Identita a demokracie výrazně po těchto eurovolbách posílí. To znamená, potom, když nebude možné říct, my se s těmi konzervativci v Identitě a demokracii prostě bavit nebudeme. To za prvé. A za druhé, poslední věta, hnutí ANO je ve frakci Renew Europe, obnova Evropy, což je velmi silně eurohujerská liberální frakce. Ovšem na české politické scéně se prezentuje jako euroskeptická a
říká něco o nějakých evropských nesmyslech, tak si to prosím vás ujasněte, protože by bylo dobré, aby tedy jste to měli jakoby v jedné linii a ne tam něco a tady něco jiného. Já myslím, že o tom máme ujasněný úplně, úplně jasně. Vy chcete vystoupit z Unie, ze společného trhu, chcete tedy, aby naši zemědělci neměli dál společnou zemědělskou politiku, chcete k tomu referendum, my nechceme vystupovat, my jsme strana, která chce zůstat v Evropské unii jako suverénní stát, nikoliv jako tady eurofederalisté někde nalevo od nás a chceme tam nadále prosazovat to, aby jsme tam obávali české zájmy. Já myslím, že to máme úplně jednoznačně, jak se postavíme, my tam nejde do Evropské unie vystoupit a... Já se velice zahumlouvám, velice se zahumlouvám. Dobře, děkuji. Já taky... Já bych zareagovala právě na ty frakce, na tu spolupráci, protože pro běžného člověka se to zdá jako dost nesmyslné. Já jsem vlastně v Evropském hospodářském sociálním výboru a když se vlastně dělá, je to poradní orgán, to znamená, že když se připravuje jakékoliv stanovisko, tak vlastně vždy se tam hlasuje o tom, kdo je zpravodaj toho stanoviska a pak jsou tam jednotlivé členové. To je vlastně to, co na co teda upozorňoval Martin. Já bych se chtěla upozornit na to, že právě proto, že v Evropě jsou nespokojení zemědělci v různých zemích, přestože na nás ta politika dopadá o mnoho tíživěji, jak na ty země, ty bývalé EU 15, dnes už teda EU 14, ty, které si připravovali pravidla pro sebe a my jsme pak už jenom přistupovali a už jsme tam moc neměli šance a to, co jsme měli, tak jsme prohráli, že jsme to pořádně neprosazovali. Ale tam bych se chtěla upozornit na to, že se očekává, že z těch jednotlivých zemí v rámci toho zemědělství, toho nespokojenosti, že vlastně dostanou se tam noví poslanci a je možné, že by mohla vzniknout i nová frakce. Druhá věc je, že je důležité fakt to samotné hlasování a je důležitá ta příprava těch podmínek, které pak zase, když se něco připravuje, tak podobně jako když máme nějaký zákon a k tomu zákonu se dělají připomínky, tak stejně tak to funguje tu. A s čím zase ale já úplně nesouhlasím. Nesouhlasím s tím, že aby jsme připravovali nějaký fond, do kterého budou přispívat obchody, protože mám tam obavu a vidím, jak to je dneska v praxi. Když vlastně něco ode mě, když něco obchod má splnit, tak to nepůjde z penězí obchodu, pokud se to správně nenastaví. Zaplatíme to my všichni. To vidím, cokoliv, co je, máme něco dodávat a potřebujeme, aby ty obaly a ty kartony byly z recyklovaného papíru. To neplatí ten supermarket, to platím já jako dodavatel, to je jeden z mých peněz. Je pravda, že musíme obchod, který je absolutně neregulovaný, tak je potřebné vlastně v této oblasti udělat zásadní regulaci. Protože dneska je to úplně jedno, říká se levné potraviny a tak dále. Ale je to o té nevyváženosti. To znamená, že absolutně není vyvážené postavení zemědělců prvovýroby zpracování a pak těch nadnárodních obchodních řetězců. Takže nemyslím si, že fondy je to úplně jednoznačné správné, ale myslím si, že je to otázka přísné regulace v téhle oblasti, protože jinak ty peníze budou furt odcházet a furt se najde nějaké místo, kde bude daňový ráj a kde bude vlastně tenhle systém na dojení, ale dojení peněz. Takže to si myslím, že to je hlavní problém. A poslední věc, já nemám cíl stát se europoslankyní. To je jenom cesta na to, aby jsem mohla přispět k změnám, které jsou nutné v systému. To není mojím cílem. To je jenom cesta k naplnění něčemu jinému. A proto vás prosím, je nutné volit osobnosti, protože máme Dlabajovu, Charanzovu a tak dále, které sice patří někde, ale úplně něco jiné dělají. Jo? Děkuju.
Děkujeme. Tak já jsem tam několik poznatků. Tak jak vidíte, tak v té druhé části najednou si tady vlastně ten stůl vystačí sám. A místo toho vám byste dávali otázky. První poznámka. Druhá poznámka. Nepřijela vláda, tak jsme si říkali fajn, tak jsou tady ti, kteří jsou buď ve stávající parlamentní opozici v České republice, nebo neparlamentní. A já za sebe, jako Michal Hašek, teď ne, tady za stranu pro, já říkám, já začínám být trošku skeptik, jestli vlastně ta pětikoalice už nemusí chladit šampaňský, protože jestli to takhle bude pokračovat dál i v dalších volbách, tak já bych se vůbec nedivil, kdyby po příštích volbách premiérem byl opět Petr Fiala. Říkám to takhle natvrdo. Jestli my tady nejsme schopni, bez ohledu na to, že máme v parciálních věcech různý pohledy na věci, se shodnout na tom, že na prvním místě ta vláda je špatná, poškozuje zemědělce, uděláme tady všichni, každý podle svého programu, já vím, ale pak začneme říkat, vy patříte tam a my s vámi nemluvíme, my patříme jinam a nás bude hodně a vy tam budete jeden, dva a bude to o ničem. Toto odradí absolutně voliče. Čili volte do Evropského parlamentu naprosto podle svého, kohokoliv, i z hlediska možných preferenčních hlasů, jak říká kolegyně, jasně, řada z nás, nejsme tady úplně lídři. Tak jsme na těch kandidátkách na podporu té značky, na podporu třeba dalších kandidátů a zvolení tam budou další kolegové. Ale pokud tam budou ti odborníci, jak říká paní kolegyně, tak tady jasně musí říct, já jsem na té kandidáce, protože se ucházím o vaši důvěru, chci vaše hlasy a slibuju vám, že vás tam budu zastupovat. To není o tom, že to je jen nějaká cesta v té chvíli, to je prostě řemeslo. Politika je řemeslo jako každý jiný, 24-7, to není, že je poslance někdo ráno od 8, večer do 8 a pak šluc, tak to nefunguje. Takže ne, já vím, že to nikdo neříká, já to jenom podotýkám a platí to učím plně všem, paní kolegyně, jo? A poslední poznámka, tak jak jsou tady takhle před volbama lidi, tak já budu moc rád, když se ti z nás nebo zástupci těch stran, kteří budou zvoleni, takhle pravidelně budou scházet se zemědělcema, s agrární komorou, se svazem, ale i s asociací soukromého zemědělství a s dalšíma po volbách. Což samozřejmě vím, že je nějaká pravidelná aktivita, budou vás navštěvovat a budou je zajímat ty vaše názory i v průběhu toho pětiletého mandátu. Já vím, že řada z lidí to dělá, ať to nevyzní tak, že tady najednou chci něco, co se jakoby neděje. Ale opakuju, mám pocit, že ne všichni jsme viděli těch 21 kolegyň a kolegů v průběhu těch 5 let, teď teda jsou intenzivně na televizních obrazovkách, v rádiích a na internetu a bylo by fajn, kdyby tam byli třeba častěji. To je všechno, co k tomu řeknu. Děkuju. Taky děkuju a je tady prostor pro další váš dotaz. Já bych se chtěl zeptat, v podstatě stále se diskutuje nebo stále se mluví o tom o uzavření takzvané dohody nebo smlouvy o volném obchodu s Jižní Amerikou Mercosur. Jak se k tomu stavíte, to je jedna věc. Druhá věc, když se mluví o emisích, nebo to byla takzvaná směrnice o průmyslových emisích, kde tedy výmutil byl skop, ale dostali tam velkochovy prasat a drůbeže. To znamená, že třeba u nás převažujou velkochovy drůbeže a prasat, co pro to je udělat, je nutný. A poslední otázka, jak se v podstatě, protože pan prezident znovu tedy dává na stůl zavedení eura, jo, a silně to prosazuje, to znamená, jak se vaše strany nebo hnutí staví k tomu, právě k tomu zavedení eura. A jenom takovou krátkou poznámku, když tady jste říkali, že v podstatě protože výrobu drahé energie u nás, tak včera ČES zveřejnil zisk za první čtvrtletí, je to 13,5 miliardy. Když si to hodíte do toho, že ČES dělá zhruba polovinu energie, do poloviny výroby má soukromá sféra, která bude mít vzhledem k podpisům ještě větší ten zisk. A když si to vynásobíte čtyřma, tak je to všechno proto, aby stát na konci získal 30 miliard v dividendách nebo v tom od ČESu. Jo, a to všechno zaplatíme teď 100 miliard my. Má někdo zájem jako první? Prosím. Děkuju, to jsou velmi důležitý a hlavně aktuální dotazy. Já to vemu velmi stručně, protože už myslím, že jste otrávený s toho, jak moc mluvíme, spíš by to chtělo víc otázek a odpověď. Mercosur teď je u ledu, díky tomu, že Emmanuel Macron se vytěsil před evropskými volbami, že by se to mělo svolat. Víte, že i předtím Belgičané s tím měli problémy. Každopádně, teď je politicky u ledu, to neznamená, a já každého varuju,
že po evropských volbách se nevrátí na stůl. Já jsem dlouhodobě proti tomu, myslím si, že za 20 let, co se vyjednává, se situace změnila. V Latinské Americe už nečekají, až my jim tam budeme vyvážet Fencie a Volkswagen Golfy, jako tehdy, úplně ne, ta ekonomika se naprosto změnila a ty podmínky pro nás, zejména pro ten zemědělský potravinářský sektor, nejsou výhodné, takže za mě ne. Co se týče směrnice o průmyslových emisích, ano, my jsme za Evropský parlament dali jasný stanovisko, že nechcem u monogastrů jakkoliv zvyšovat ty limity proti současnosti a že nechcem zahrnovat skot do průmyslové znečišťovatele. Já jsem na tom hodně pracoval s kolegy, ten skot se nám podařil naplnit, ale při vyjednávání s radou, to znamená s ministry životního prostředí, protože jak víte, a to si myslím, že je taky jedna z věcí, kterou bychom měli všichni, tady stojíme usilovně se snažit po příštích volbách, aby se napravila ta situace, že v podstatě dneska o průmyslu, o zemědělství a o všech hospodářských oborech rozhodují ministři životního prostředí a ministři zdravotnictví. A to je taky jeden z hlavních principiálních problémů Evropské unie, tak jak ji máme dnes. A ministři životního prostředí tedy ten skot se s námi domluvili a u těch monogastrů bohužel došlo k navýšení, nebo spíš ke snížení. Zavedení eura, my na to máme jasný názor, euro ne. A ten důvod je celkem jednoduchý. Když si dáte všechno pro a proti, tak v současné době převažují spíš ta negativa, zejména pro české občany. Jestli se chceme přibližovat k té vyspělé, bohaté Evropě, a já tedy předpokládám, že chceme nadále, tak jsou v zásadě makroekonomické dvě cesty. Buď můžete jít přes růst produktivity práce a posilování kurzu, teď to hodně zjednodušuju kvůli času, anebo můžete jít skrze inflace, to jsme si zkusili teďka z těch posledních 3 roky. To je taky samozřejmě možnost, ale vidíte všichni, jaký to má dopady a jak ztrácí všechno potom na hodnotě. Takže pokud bychom si za eurem zafixovali tu jednu část, to znamená, tak nám nezbývá, než konvergovat inflací a to pro většinu teda národní. A za mě ještě jako ekonom dávám, pořád ještě, když to vypadá, tak my ještě nemáme synchronizovaný cyklus hospodářský s většinou našich obchodních partnerů, ani s tím Německem. Ještě pořád jsou tam určitý nuance a v ten okamžik to znamená, že to nebude pro nás fungovat. Tak děkuju, pan Sašek. Takže já jsem přijel společně s kolegou Jožkou Regecem z Jižní Moravy a my tam máme heslo, že řeči mají být krátké jak oblasti dlouhé, to berte prosím jako vtip, tak bude za mě 3x ne. Ne, ne, ne. A k tomu třetímu ne ještě zmíním toto. Nejde jenom o to, jestli jsme s něčím sladění nebo nesladění. Euro je víc politický než ekonomický projekt. Česká koruna je pro mě jeden z definičních znaků národní suverenity. Tak, aby jsme si o ní nové politice rozhodovali my prostřednictvím naší centrální banky a nikoliv, aby se stala v uvozovkách, formálně pouze filiálku a v zásadě nás řídila Evropská centrální banka. Když přistoupíme k euru v tom slova smyslu, že už je zavedeme, tak samozřejmě přibíráme všechno, co politicky, ekonomicky táhne sebou za poslední desítky let, včetně Řecka, jeho krachu a x dalších záležitostí. A to si myslím, že je něco, co bychom neměli přednášet na naše občany. Takže ještě jednou, 3x ne, děkuju. Tak děkuju. Kdo další? Pan Uček. Tak, dobře. Tak já za sebe i za hnutí SPD také mohu říct 3x ne, ale byla tam ještě 4. otázka, týkala se ČEZu a toho, jakým způsobem by stát měl naložit s tím ohromným ziskem, který byl. No, my dlouhodobě jako hnutí SPD podporujeme zestátnění ČEZu. My jsme, a nejenom ČEZu, ale obecně všeho strategického pro Českou republiku, to musí být v rukou státu. Podařilo se to například ohledně těch plynových zásobníků, které teda se vykoupily před nějakým rokem za dost vysokou cenu, ale zaplet pánu za to, že tedy jsou v českých rukou a ne v cizích. Ale důležitá je ještě jedna věc, že my, ač to pětikoalici navrhujeme, navrhovali jsme to v poslanecké sněmovně jako body jednání, ta situace ohledně ČEZu, všechno zamítnuto. Nechtějí se o tom bavit na půdě poslanecké sněmovny.
televizi možná ano, ale na půdě poslanecké sněmovny a ne, a to je to, kde se rozhoduje. Takže to asi za mě a za nás. Děkuju. Co se týká jednak za koalici Stačilo, tam teda je víc těch politických stran, respektivně jsou tam i vystupujeme tam jak za odborníky a to zdůrazňuji právě proto, kdyby se mohli jako slobodný občan jít do voleb do Europarlamentu, není taková možná kandidátka. To znamená, musíte vždy, jestli se chcete někde přihlásit, tak prostě musíte se dostat na musíte být kandidátem nějaké politické strany, hnutí, prostě nejde to, abyste byl jako sám člověk tam někde. Takže v rámci programu, která má koalice Stačilo, tak začnu od toho nejdůležitějšího, od ty poslední otázky teda. To znamená, koalice Stačilo má zachování české koruny jako zásadní věc, která je v programu a platí to bez ohledu na to, kdo z těch 28 kandidátů, komu se podaří uspět. Co se týká směrnice, tam bych se chtěla zdůraznit, je nutné prostě vrátit se k tomu, protože to jsou dvě oblasti, které nás doženou, to znamená, jestli tady nebudeme mít koprasat a jestli tady nebudeme mít drůbeže, to je to, co už teď je, že ze zahraničí se drůbež vozí a prasata nám hrozí od roku 2026, že vepřové se bude vozit, takže tady se musíme k tomu vrátit. To znamená, když se udělají chyby, je nutné ty chyby opravovat. A třetí věc, co se týká Mercosuru, to je dlouhodobě, tam si myslím, že nikdo nemůže souhlasit, protože nemůžeme přece sem dovážet něco, co je úplně za jiných podmínek a chceme být pak konkurenceschopný. A je to teda i součástí programu Koalice Stačilo, protože právě pro oblast zemědělství a potravinářské výroby jsme ten program dělali dva, navrhovali jsme dva. Děkuji. Takže kdo další se? Tak já to udělám opravdu velice rychle, protože, jak říkám, ty dotazy tady nastaví málo prostoru, takže bych začal velice rychle Euro ano, potom zřejmě složitější, protože Mercosur, upřímně ten balkán už trošku ujel, takže potřeba úpravy. Potenciálně ano, ale my bychom se spíš měli zaměřit s tím, kam chceme exportovat na Afriku, ale to už asi jiná dohoda. A pokud jde o ty emisní povolenky, tak zase v této formě úplně nejsou optimální, takže s úpravou potenciálně ano a můžu být dál. Děkuju. Co se týče toho volného obchodu a dohody s Jižní Amerikou, no tak jako je to nějaká složitá rovnice, která vychází z toho, že jsme si do budoucna zakázali prodej automobilů se spolovacím úpravou v Evropské unii, ale zároveň je tady nějaký průmysl, který chce vyrábět tyhle ty produkty pro země, které jsou mimo Evropskou unii. To znamená, na někoho pak tato rovnice musí dopadnout a to logicky budou ty firmy, které nejsou schopné čelit tyhle ty konkurenci z hlediska nějakých, z hlediska právě rozsahu sportu a mezinárodního obchodu, takže celkem jednoznačně ne za mě, v tomto smyslu máme jako strana zelených jasnou jasnou pozici. Obecně platí to, že pokud ten trh evropský, který může být určující a může mít nějaký vysoký environmentální a sociální standardy, má být vůči v rámci celého světa, no tak jako nesmí si pouštět tu konkurenci přes hranice, která je třeba v tomto směru emisně špinavá, nebo z hlediska vůbec jakoby lidských podmínek vychází zkrátka z jiných nákladů. To je první věc, živočišná výroba, ta se tady ještě úplně moc neřešila. Já jsem teda vychovávaný v tradici ekologického zemědělství, že živočišná výroba nutně musí patřit k rostlinné výrobě a ještě mě teda vychovávali, že nemám používat slovo výroba, ale jako hospodářství zvířat a pěstování polních plodin. Myslím si, že tato věc se trošku demonizuje, protože například v takovém Holandsku, a znám asi 20 podnikatelů v České republice, který přišel z Holandska právě kvůli tomu, že museli omezovat vody, když narazili na nějaké možnosti nitrifikace toho omezeného území, tak vymění 20 hektarů za 250 hektarů tady. Ale nejsem přítelem zavírání velkochovů kvůli uhlíkové stopě, nebo obecně chovů hospodářských zvířat uhlíkové stopě, protože kdokoliv, kdykoliv hnojil, ať už malým nebo vozil hnoj, tak ví, že manipulací se ztrácí hodně amoniaku a vznikají ty konkrétní emise, které jsou třeba z hlediska metanu a jeho transpozice na oxid uhličitý mnohem náročnější. Jo, to souvisí s tou, řekněme, naší podporou toho lokálního produkce, lokálního zpracování.
protože vždycky platilo, že ty nejlepší pole jsou za statkem, že jo, tam se ten vůz jako vozil, ten hnoj vozil snadno, a pokud máte 10 000 hektarový podnik, který má jednu koncentrovanou výrobu, tak vyhnojíte velmi malý okruh a nikoli těch 20-30 km, kde to na dopravě nefunguje. Tak to je taková moje čistě ekologická úvaha o tom, jak řešit živočišnou výrobu v Evropě. Obecně platí i to, že pokud si koncentrujeme výrobu do velkých kovů a pokud si tu výrobu nějakým způsobem přes potravinářskou, zpracovatelský a dodavatelský řetězec proženeme tu ekonomikou, tak tím nejvíc trpí zákazník a nejvíc trpí zemědělec, čili ty lidi na začátku a na konci, nebo ty subjekty na začátku a na konci tohoto schématu. Znám pár družstev, který držej lokální porážku zvířat tím způsobem, že si nechají vykaplíkovat místnost, kde probíhá bourání jako takový, a konečnímu klientovi takzvaně pronajmou tu místnost na to, aby si tu porážku provedl, protože nejsou schopni zajistit veterináře, který by tam byl k dispozici. No, tak to jsou jaký běžný problémy, kterým čelí zemědělec, který nechce všechno řešit přes jatka a přes nějaký velký zpracovatelský závod. Zavedení eura. My jsme jako zavedení eura. Myslím si, že ta inflační krize, se kterou se nedokázala ještě ekonomika a Národní banka popasovat, dopadla úplně na všechny, jak ve formě nákladu pro spotřebitele, tak pro výrobce. Ale jak říkám, z hlediska toho, jak je naše ekonomika oligarchizovaná, tak pouhé zavedení tohoto modelu povede k velkému konkurenčnímu tlaku ze strany firm, které se dovážejí právě třeba vepřový nebo drůbeží. To znamená zase ne bez nějaké adekvátní dotace a bez adekvátní regulace prostřednictvím těch dotací. A myslím si, že no, čas. Děkuju. Prosím. Děkuji, že Mercosur za velmi krok, aby jsme hledali obchodní partnery jinde než tradičně, to znamená kromě Afrika, Jihovýchodní Asie. Nicméně vstupy provedení tak, aby se chránili hlavní práva pracujících, což tady to bylo problematické, takže uvidíme, co po volbách. Další věc bylo směrnice o průmyslových emisích. Mercosur říkal kolega o živočišní výrobě. Zároveň je to přesně ten případ toho, kde se musí reflektovat v rozdílných regionech, jak vypadá vlastně ta produkce. Euro teď ne, protože ve chvíli, kdy je tak velký rozdíl ve mzdách, tak by se to akorát ukotvilo zavedení eura v tuhletu chvíli, neříkám, že nikdy ne. Čes zisky, ano, velmi souhlasím, je to velmi špatně, že mají energetické firmy rekordní zisky ve chvíli, kdy lidi nemůžou třeba zaplatit za elektřinu. Jdu ráno do práce, já nevím, jak těch chlapů má myslit, co mají dělat, protože já to vlastně nevím. Já vlastně nerozumím, jako jak to hospodaří, protože ty pravidla se někdy v průběhu, něco platí před měsícem, něco bude platit za měsíc, něco můžu dělat, něco nemůžu dělat, to vlastně ani nevím. Ale je to vlastně o tom, že rozhodoval někdo, který se uvažuje, nebo je to místo na odborníka, že jsou odborníci, já odborník jsem a nerozumím, jak to máme dělat. Další věc, několikrát tady vlastně je to hrozně udání, když někdo se baví o agrobaronovi. Kdo je agrobaron? Teď je ten laťku, každý z vás, od jaký laťky vy uvažujete, že je člověk neposlední dělec agrobaron? Teď neexistuje. Slyšeli jste ty otázky, slyšeli, rozuměli? Tak, čas na odpovědi. Má někdo zájem jako první? Tak to vedeme teda zase abecedním pořadím. Tak já bych v prvé řadě mluvím teď tedy za sebe. Já jsem na začátku uvedl, nebo neříkal jsem to možná přesně, ale já nejsem zemědělský odborník. Nicméně my nasloucháme zemědělcům a snažíme se jim pomoci tak, jak můžeme, a snažíme se ty problémy pochopit. Jo? Já jsem původním vzdělání pedagog a 10 let jsem učil v Japonsku na 2 vysokých školách. Takže já jsem to neříkal, že jsem odborník na zemědělství, to jsou tady možná jiní akademici. To za prvé, ale důležitá věc každého politika je být schopný se s těmi odborníky v tom daném tématu sejít, pochopit to téma a být schopen jim pomoci. Jo? Takže tolik asi za mě. A potom to druhé, ty agrobaroni, za mě, já bych si to nedovolil nikomu také říct, takže to asi nechám být, protože to se mě předpokládám netýká. Paní Gzravská, prosím. Děkuji.
Dobře, takže já mám vlastně vysokou školu zemědělku, jsem zootechnička vystudovaná a pak mám vlastně ještě vystudované právo a v podstatě od začátku, jak jsem skončila školu, tak dělám vždy na pozicích, které souvisí jenom se zemědělstvím a s potravinářskou výrobou. Přesto si nemyslím, že vlastně vím všechno, že když si někdo myslí, že ví všechno, tak je to úplně něco jiného. Proto na jakýkoliv pozici jsem, tak vždy vlastně komunikuji s lidma, který se ta daná oblast týká. Jsem členkou svazu chovatelů, drobnochovu, chovala jsem včely a tak dále, takže prostě jako snažím se ty některé věci, pokud to jde, časově praktizovat. Co se týká toho druhého pojmu agrobalmu, mě osobně to teda uráží, že když někdo používá tenhle pojem, protože to jsou všechno nesmysle a jde jen o to, aby někdo urážel lidi, kteří normálně v zemědělství fungují a pracují. Takže proti tomu to se vždy vyhraňuje a je to nesmysl takhle nějak nálepkovat lidi. Já když přijdu ráno do podniku v 5, tak vím, co všechno mám splnit, ale nevím, jestli mi v ten den nepřijde nějaká neohlášená kontrola a musím říct, že vlastně za období, kdy jsem se dostala do koalice Stačilo, tak podnik, kterým dělá, tak trpí, protože my máme trošičku vyšší výskyt kontrol, jak běžně. A jestli to bude tímhle způsobem pokračovat, tak vzhledem na to, že těch chovů, prasat a domácích zpracovatelů, který dělají čisto českého masa, tak pokud ještě vyžijeme, tak budeme jediní, protože z hlediska ty produkce, kterou máme my, nenakupujeme ani chlup ze Španělska nebo z jiných zemí. Jediné, co nakupují, je nějaké držky ze Slovenska, ze slovenských farem, pokud vlastně to nedokážu, že nedokážu nabídnout cenu zemědělcům, chovatelům hovězího, protože mě na pár centech veme Rakousko nebo Itálie a všechno to odchází někde úplně jinde. Takže to, co dokážeme vlastně doma zrealizovat, je bohužel ten trh nemá na to finance. Takže vím, o čem mluvíte a vím, jaká je ta vaše situace. Přesto si myslím, že kdokoliv, kdo se stane europoslancem, tak by měl o tom, o čem se rozhoduje, tak o tom musí mít informace a musí komunikovat s těma lidmi. To je základ. Jinak to bude vést přesně k tomu, co máme teď. To znamená, někdo si myslí, že ví všechno a pak v konečném důsledku, když se to rozmělní, tak máme ze strategií, které vypadaly dobře, máme legislativu, která nezničí. Děkuju, pan Hašek. Děkuju taky velmi stručně. Já jsem se v té diskuzi ohradil dokonce proti tomu pojmu agrobaron a ptal jsem se, kdo to je, jestli je to Andrej Babiš, nebo je to někdo jiný, já taky ten pojem nepoužívám, abych tím někoho nálepkoval a nepovažuji ho za vhodný. To, že si to někdo napsal do nějakého svého výtvoru a používá to teď politicky jako placi proti někomu, je jeho vizitka, ne naše vizitka, nás ostatních, to za prvé. Takže pojem agrobaron neuznávám. A mluvil jsem tady o tom, že ta struktura našeho zemědělství je daná historicky. Tím, co se tady stalo ve druhé polovině 20. století, jednak po roce 1948 a jednak po roce 1989. Já nemám teda vysokou školu zemědělskou, já jsem vystudoval právo v Brně, psal jsem diplomovou práci z družstevního práva, téma transformace družstva na jiný podnikatelský subjekt a potom jsem se ve svých dalších pozicích právě z pozice práva, legislativy setkával se zemědělstvím. Začal jsem jako starosta na malé dědině, takže tam jsme řešili ty úplně praktické věci. Řešili jsme nájemní smlouvy s místním zemědělským subjektem, klasický každodenní život a to, co přináší prostě na dědině vztah, obec a fungování zemědělských subjektů, ať už vysloveně soukromníků, sedláků, nebo zemědělských družstev. Jako hejtman už na vyšší úrovni jsem řešil takové věci, jako třeba byly závlahové projekty v okolí Nových Mlýnů, protože samozřejmě jsme tady zmiňovali otázku sucha, vody a podobně. A taky jsem se obklopil řadou lidí, nemám ten pocit, že mám patent na rozum. Jedním z mých poradců byl například Václav Haváček, šéf regionální agrární komory, bývalý prezident agrární komory České republiky. Na té národní úrovni v parlamentu i tam jsem se obklopil lidmi, kteří o zemědělství něco ví a taky s ním dlouhodobě pracovali.
Rád bych řekl, že jsem spolupracoval třeba s Karlem Machovcem, byl zná kolegyně z Lidového domu, s Mirkem Tomanem, bývalým ministrem zemědělství a řadou dalších lidí na jednotlivé segmenty zemědělství. No a k té poslední věci, jak už to zmínila kolegyně, pokud by naše strana postoupila do parlamentu, je to tady premiéra, že se poprvé ukázíme bez hlasy v rámci celé České republiky a stal jsem se europoslancem, tak jsem tady řekl, já považuji za normální navštěvovat podniky, mluvit s lidma v průběhu celého mandátu. Ne se objevit jenom 3 měsíce před volbama. Děkuju. Taky děkuji. Děkuji. Já bych ještě možná k tomu, co jste říkal na začátku, protože to mi přišlo nejdůležitější. Já si fakt myslím, že ta Evropa to přepískla a v tom posledním období, já jsem tam plus minus 20 let v různých rolích, většina z vás mě zná. Ale teď za těch posledních 5 let, jenom pro zemědělskou prvovýrobu, komise, tam je ta největší část, ale i rada s parlamentem vyprodukovali 157 nových právních předpisů. Když jsme spočítali, nebo já teda ne, ale někdo to spočítal na u evropských vlastníků půdy, tak to dává dohromady 10 000 stran a znamená to, že by zemědělci každý den museli přečíst mnoho a mnoho stran, včetně sobot a nedělí, aby vůbec nadále věděli, jak mají dále v podstatě legálně podnikat. Je to strašné. Druhá strašná věc je, že tím, jak se nám po Lisabonské smlouvě zavedl ten systém takzvaných těch delegovaných a implementačních aktů, že vy nikdy nevíte, co z té komise přijde, protože ona se jí svěří pravomoc a oni pak už tam mají Eldorado. A když vám to nevyhovuje, tak tam platí opačná většina. A zatímco, když my chceme schválit třeba zemědělskou reformu nebo nějaký předpis, tak potřebujeme najít kvalifikovanou většinu pro, ale když chcete takovou tu vyhlášku od komise změnit, tak vy potřebujete najít kvalifikovanou většinu proti. To znamená mnohem silnější, než pro přijetí toho samotného předpisu. A tohle jsou taky věci, které dlouhodobě by bylo dobré. By bylo dobré změnit. Takže já sám vůbec nedivím a my jsme si to někde dali, že pokud, a já doufám, že jo, že se změní ta politická mapa v parlamentu, že bude prostě jiná, že tam skutečně bude víc těch subjektů, které budou rozumnější. A jak to kolegové i zmiňovali, tak my bychom se měli dát jedno jasné pravidlo. Pokud chce příště komise cokoliv v naší branži navrhnout, tak jeden předpis musí zároveň doprovodit dvěma, který zruší. Pokud nebude mít takhle jednoduchý někdy a primitivní, jak se pravidla, tak se to nikdy nezmění. Já už za těch 20 let z těch přání a slibů bylo tolik, ale nikdy se to nenaplní. Já mám taky zemědělskou univerzitu a diplomatickou akademii a to asi není tak důležité. Já vám vysvětlím termín agrobaron, jestli můžu. Termín agrobaron vymysleli evropští socialisté. A podle nich je to každý, kdo vlastní víc než 1000 hektarů zemědělské půdy. Vlastní. Oni tam pak zahrnují i ti, kdo obhospodařovávají, takže to jsou pak pro barony, jsou teda i podniky a družstva a tak dále. Ale my se evropští socialisté, je to pro ně volební v podstatě téma vždycky, pro ně je to ten třídní boj, jaksi. No? Občan proti těm boháčům a to jim to zapadá. Já to nemám rád, já si myslím, že nejsou žádný malý, velcí a střední zemědělci. Jsou dobří a jsou špatní zemědělci. Znám obou skupin, podniky a jednotlivce, který dělají skvěle. Nemají víc se za co stydět, přinášejí společnosti spoustu přínosů a taky znám pár lajdáků na obou stranách spektra. Takže o tom to není a když se někam dávají veřejné prostředky, tak to nemá být podle toho, kolik máte hektarů zemědělský půdy, ale má to být podle toho právě, co přinášíte společnosti. A většina z vás, tak jak vás tady znám, tak dobře, ty podniky fungují skvěle, takže já tuhle debatu odmítám. Ale přijde, bude znovu návrh zastropování a konečného příjemce. Budeme mučovat. Děkuji. Děkuji, prosím, pane. Děkuji, já teda k tomu termínu agrobaronce už vyjadřovat se nemusím, že nevěděl jsem, že to vytvořil socialisté, ale
všichni se něco učíme každý den. Každopádně už tam vzdělání, já si myslím, že pro politika to není úplně to nejdůležitější, protože politik by měl mít ten tým, který tomu rozumí, ten tým víc expertů. Já třeba mám zemědělskou univerzitu, kterou mám i Univerzitu Karlovu a teď si dělám doktorát ze zemědělství, takže jakoby, byl bych tady ten nejvzdělanější, ale myslím, že to je úplně jedno. Jsem člen týmu, který přesně tohle dělá na evropské úrovni, takže já jsem jenom ten jeden z hlasů, co jim dám informace a ten politik koncový vůbec nemusí být expertem v pole, musí se rozhodně zajímat o to pole, ale má se sebou mít silný tým lidí, co tomu rozumí, kteří ho vlastně podrží, jenom řeknou, co je to správné řešení. Prostě musí tam být experti, ale nemusí tam být ti politici samotní, protože přece jen jeden člověk nedokáže tu expertizu na širokém poli prostě obsáhnout. Až si pohledal, co byla ta druhá část otázky. To byly ty agrobanky. Dobře, výborně, tak to máte všechno. Takže děkuju. A prosím, pan Pomalače. Děkuju pěkně. Já tu debatu ty nálepky nemám úplně rád, protože to, jestli agronom chodí do pole nebo nechodí do pole, prostě potkáte po tom, co se s ním pár hodin bavíte. A je pravda, že prostě jsou lidi, kteří na svých 200 hektarů jeli do nedávna 10 let zase pšenici za pšenicí a stejně měli prostě vedlejší podnikání, tak je pak jako otázka, jestli ten člověk je dobrý nebo špatný zemědělec. Myslím, že si jako každý odpovíme sami. Je trošku problém, že tato věc se využívala v politické debatě k tomu, aby se prosadila redistributivní platba, aniž by zároveň stát byl schopný definovat si koneční beneficienty, když to řeknu zjednodušeně. Jo, to znamená, znám spousta velkých akciovek, které mají 20 000 hektarů, spousta ne, ale třeba 4 nebo 5 po celé republice, které mají 20 000 hektarů rozsekaných na několik desítek malých čo berou takzvaně redistributivní platbu, byť to je vypuštěný kravín, který hospodaří na trvalých travních porostech a myslím si, že společnost si tohleto neuvědomuje. Nedávno mluvil, před minulý týden říkal pan ministr, že vlastně si uvědomují na ministerstvu, že nejsou schopní tyhle ty věci odlišit od sebe, kdo je koncovým vlastníkem toho daného zemědělského výča. A říkal, že budeme mluvit s panem Bartošem z Pirátské strany, aby vybudovali nový státní registr, který tohle to má řešit. Já mám na starosti jako konzultant, jako obchodník zhruba tisícovku farem a musím vědět v té své části republiky, jestli to je farma ovládaná, nebo jestli je nějakým způsobem samostatná. A myslím si, že těch tisíc úředníků na státním zemědělském intervenčním fondu by mělo být schopný tyhle ty věci taky vyřešit. Zjednodušeně řečeno, agrobarn je pro mě někdo, kdo do těch polí se nikde nedostane a nemá tušení, co se děje v tom kravíně a co se děje na tom poli, ale definujte to nějakou konkrétní veličinou typu výměra hektarová nebo objem tržeb jako takových, anebo možná nejjednodušší, pro definovat to nějakým milionem na přímých platbách na plochu. To je jedna věc, kdo je odborník. Já třeba teď, když jsem dělal ty jednotné žádosti, tak jsem si vytvořil vlastní manuál, kde jsem si vzal aktuální pravidla pro zelenou naftu, aktuální pravidla pro přímé platby, jednotlivý ekoschémata. Pak jsem zjistil, že se musím podívat do věstníku na vyhlášky úřadu vlády, co platí, co neplatí a co má odloženou platnost. Na základě toho jsem těch 7 nebo 8 jednotných žádostí udělal. Problém je, že tohle je nějaká práce, která mě živí do nějaký míry. Jo, to znamená, dělám to za peníze, dělám to ve svém podnikatelském čase, který se mi zaplatí, ale většina farmářů si tuhle tu službu bude muset nějakým způsobem zaplatit nebo si ji bude muset udělat nad rámec toho, že se starám o biznes, že se starám o farmu. To znamená, to, co my jsme nebyli schopni udělat jako stát v tomto programovacím období, je 20-50 stránkový manuál, který by řekl, co všechno musím splnit, co všechno nemusím splnit. Co jsou právě PPH jako povinné podmínky hospodaření, Evropská národní legislativa, co je dotace na plochu, čili základní platba, co je případně prémiová a co je základní jako platba. A to je prostě manuál, který by úředník měl zvládnout během třeba toho ledna, jako vytvořit a pak ho publikovat, tak aby byl spolehlivý, ale pak mi volá 5 lidí, kteří řeknou, ale teď schválila ta Evropská rada to zjednodušení těch dotací, tu jako demontáž, jak se někde říkám, že ekologa má tý zemědělský politiky, já řeknu, platí prostě národní zákon a ten se můžeme nějakým způsobem opřít, ale potřebujeme, aby minimálně v tom příštím programovacím období
na který ještě máme čas nějakým způsobem vyjednat, jak na té úrovni Evropského parlamentu a komise, tak potom tady u nás v České republice, tak by se prostě stanovilo 5 let, jak budou vypadat eroze, jak bude vypadat osevní postup, jaký budou výjimky, jaký minimální kritéria musím plnit, aby mohl nějakým způsobem podnikat, tak aby ten podnik se mohl dopředu rozhodnout, do kterého dotačního schématu vstoupí nebo nestoupí. A to by mělo dělat zhruba těch 1000 úředníků, dělat tohleto poradenství, protože když máte 5letý, 6letý osevní postup, tak se nedá hospodařit způsobem, že nevíte, jestli za rok budu moci kukuřit si případně nějakou technologii. A to jsou praktické otázky, jo. A nějaká odbornost, kterou já bych odpověděl, furt se musím učit. Jo. A bohužel tato regulace způsobuje to, že člověk, který by to chtěl dělat líp, a který se nechce prostě spolahovat hodnici z majetku, z půdy, na který hospodaří nebo kterou vlastní, tak vlastně nemá. Dobře, děkuju. A poprosím paní Pávu. Dobrý. Tak já říkám agrobaroni. Ta definice, co tady padla, to nejsou agrobaroni. Tam nezáleží na tom, jak velký pozemek spravuju. To nejde. Tam jde o to, že to je člověk, který ovlivňuje, co se děje na trhu. Všude na vertika. To znamená prvovýrobci, znamená to dodavatelé, logistika, skladování a potom v obchodě. To znamená, že ten člověk má vliv na veškerou tu systémovou věc, která se děje. A jako já si vlastně nemyslím, že to je něco, co by bylo nálepkování nebo nějaký zlý nebo urážení. Já to beru jako popis systémového problému. Úplně neutrálně, prostě existují lidi, kteří mají tak zaakumulovanou nějakou transformativní moc nad tím trhem do takové míry, že vlastně ta konkurenceschopnost a to působení ostatních, že to není férová situace. A já si myslím, že jako je naprosto v pořádku na to upozornit, ano, tohle to se děje. A pokud chceme řešit situaci menších středních migrantů nebo komukoliv, kdo prostě nemá tady a určitě jako v Česku jsou to třeba 3 lidi, tak musíme řešit ten problém systémově. Takže takhle mám ten pojem já a takhle ho používám. A tak ho používáme i v rámci těch evropských voleb. Co se týče toho, ta nejasnost těch informací, toho, co dělat na každodenní bázi. Vlastně tady se hodně mluvilo o jednotlivých lidech, co jdou do toho europarlamentu, ale pro mě je to otázka zase systémová, protože ty věci se řeší v Evropě, ale velmi jako neurčitým způsobem. Tam se řekne nějaký cíl, třeba nějaký způsob, jak ho dosáhnout, ale to, jak se to bude implementovat, to řeší česká vláda. Já jsem taky byla jako v organizaci státní, která měla řešit, nebylo to zemědělství, byla to politika životního prostředí, ale ten fakt je, že tam není dostatek financí na to, aby tam byly zaměstnaní dostatek expertů na to, aby to udělali dobře v práci. Je tam často problém s tím, že se mají externí agentury, aby udělali práci, která je naprosto klíčová pro dobrý zacílení těch politik. A to je ten důvod, proč vlastně ty informace nejsou dobře nasměrované tam, aby bylo jasné, co se děje. Není jasně to zacílení na český zemědělství, aby to bylo efektivní v našem kontextu, že prostě nejsou peníze. Takže pokud chceme tady to řešit, tam zase systémové řešení. A řešení na evropský, národní, ale i lokální úrovni. Tak děkuju a máme teda prostor pro další dotaz. Pardon. Já si dovolím tedy jenom krátce stručně, protože to tady dneska zaznělo několikrát. A já jsem se, a zaznělo tady i to, že třeba velký balík dotací jde na malé procento zemědělských podniků, už tak nezazněla ta informace, kolik to malé procento vyrábí dohromady třeba potravin, komodit a tak dál. A zazněly tady poznámky k zastropování, já osobně si myslím, že to je téma, které se bude diskutovat. A já bych rád věděl, který z kandidátů, v případě, že by se dostal do parlamentu, a měl hlasovat o zastropování. A bavme se o tom, o té úrovni 100 000 eur, která zatím leží na stole, jiná tu není, takže tady ani nemáme komu hýbat. Tak kdo z kandidátů, byť u některých to vím, ale u některých si nejsem jistý, jak bude hlasovat. Takže slyšeli jste, je otázka a tady dokonce nám pověrá, že stačí zvednout ruku, tak nechci to brát tak úplně do slova, ale pokud se s ním spokojíte, tak samozřejmě. A vzal bych to teda tentokrát zase z druhého konce. A, ale není to jenom, že jste se vyjádřete. Nicméně,
musím přece jenom, jsme, blížíme se teda půl jedné, pokud tady vznesete ještě nějakou žhavou otázku další, tak bych tuhle zatím považoval za otázku poslední. Ano, hlasoval bych pro. 100 000 euro? Ano. Nezvedete na 200. My ne. Já myslím, že v českých podmínkách je 100 000 euro na přímých platbách relativně diskriminační záležitost. Takže... Takže mám říkat něco víc, nemám říct ano. Jakoby... Já se tyším, myslím, že ty podmínky se stejně upraví vždycky na ty národní úrovni, takže kdybych musel otvorit, tak... Ne. Tady 100 000 eur, neupravíte nic, buď jo, nebo ne. Takže ano, ne. Vlastně se nejsem jistý, protože jsem ten návrh nečetl. To se přiznám, že jako nevím, ale přijde mi to asi v pohodě. Takže ano. Tak já už jsem na to hlasoval tolikrát, že bych hlasoval stejně, takže samozřejmě ne proti jakémukoliv zastropování, ani redistribuci, ani jakékoliv formě degresivity. Ne a jedeme dál. Určitě ne, protože vždy jsme za to bojovali, že je to nesmysl. Jasné, ne. Takže děkuji všem za slušné odpovědi a tímto bych pro dnešek to jednání ukončil s tím, že vám, kteří jste přišli, si samozřejmě poděkovat, že jste přišli, že jste byli aktivní a samozřejmě, že děkuju všem kandidátům na europoslance. Myslím si, že ty odpovědi jejich vám rozhodně pomůžou k tomu, abyste řádně volili v těch eurovolbách a aby bylo dosaženo cílů, které tady tak meziřečí, protože to nemělo být o nějaké volební záležitosti, tak tady zazněly. Ještě jednou děkuju a přeju hezký zbytek dne a zase někdy při podobné příležitosti. Nashledanou. Děkujeme, nashledanou.